klidně opět. No, pak se zase musím. Tak jo, tak budu pokračovat. Jestli vzpomínáte, tak v únoru jsme tady dělali takový výzkum, že jste přemýšleli, jakou byste chtěli přednášku na přání. A přáli jste si teorii strun. A tak skoro na Ježíška. Tady můžeme přivítat našeho milého hosta z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky. A taky z Matematického ústavu. Doktora Martina Šnábla, který nám představí současné trendy teorie strun. A my se moc těšíme. Jo. Už mám zaslu? Tak já děkuju za milé pozvání a dopředu bych se teda omluvil, jak jsem pochopil, tak jsou tady silná očekávání, že se něco dozvíte o vesmíru, o kosmologii a o tom tam v té mojí přednášce toho moc není. Ale protože to je část toho našeho oboru, kterému se zas tak nevěnuju, to ne proto, že by mě to nezajímalo, i když to je taky částečný důvod, protože tam je taková jako vachrlatější matematika a člověk vlastně vůbec neví, na čem je. A je to taková spekulativnější částí naší teorie strun, proto o tom úplně nerad mluvím, proto tomu moc nerozumím, ale některé věci znám, tak třeba až na to přijde řada, budete se chtít zeptat na bránovou inflaci, tak o té zrovna něco vím. Takže ta moje přednáška bude obecně tak o teorii strun. V letošním roce teorie strun slavila velký kulatý výročí 50 let. To jako mě teda ještě není, takže ta teorie strun je jako o 5 let starší než já. No, tak jako to je, no, hezká třicítka, no, ale to zase, to je tak strašně stranou od té teorie strun, tak strašně daleko, že o tom taky nemám co říct, jo. To je jenom velice málo lidí zvládá sledovat obě dvě teorie a nějak smysluplně porovnávat. Tak ta teorie samozřejmě nesmírně jako bohatá, prostě tam komunita zhruba 5000 fyziků prostě po dobu 50 let teorie rozvíjí, tak si představte nějakých 250 000 člověko roku. Ta teorie obsahuje odpovídající množství článků. Postdoci musí napsat minimálně 2 články za rok, že jo, nějak takový Wittnové třeba 10 článků, tak to máte třeba přes milion článků na teorii strun. Tak to samozřejmě všechno nepokraju. Takže v té mojí přednášce, začnu tou historií, abyste vůbec jako měli přesně představu, jak ta teorie funguje, jak vypadá. A pak nakonec teda zmíním, co se jako v té teorii děje dneska. Jo? Takže abych teda začal tím, co je teorie strun, tak to je otázka, kterou si skutečně kladou i experti v oboru. A jeden z nejpovolanějších, tady Juan Maldacena, to je nejcitovanější teoretický fyzik. Nebo teda takhle, vlastně Edward Witten je ještě citovanější, ale on má nejcitovanější článek všech dob. Juan Maldacena. Ten napsal jeden článek, který má přes 10 000 citací. A to je nějaký starší údaj. Má vystaráno. Jako je v Princetonu, že jo, tam, kde byl Albert Einstein ve svém exilu na institutu pro pokročilá studia. A ten v letošním roce, možná už v roce 2016, když se ho novináři ptali, co to je teda ta teorie strun, tak dal tuhletu definici. Solid Theoretical Research in Natural Geometric Structures. Jo? A když tady všichni umíte anglicky, vidím tady i starší ročníky. Vlastně solidní teoretický výzkum v přírodních geometrických, nebo v přirozených geometrických strukturách. Jo? A na takový tý nejvýznamnější konferenci našeho oboru Strings, a teď mám vždycky letopočet, tak 2018, začal už to v 90. letech, jo, tak z začátku tam byly spousta přednášek o strunách a teďka byste tam ty struny hledali. Jo. Prostě posloucháte nějakou přednášku a ani jednou si tam nevyskytne slovo struna. Jo. To je úplně s podivem. Prostě ta teorie strun se transformovala. Jo. A v podstatě v dnešní době je to teoretická fyzika
fundamentálních systémů, která používá hodně jako sofistikovanou matematiku. To je jako v podstatě definice teorie strun. Ale ono to i s tou původní teorií strun nějak většinou souvisí, jsou tam souvislosti. A tak nějaké jaký souvislosti tady jako taky uvidíme. Tak jo, takže tady takový ten obecný úvod, který asi nemusím tady příliš jako rozvádět. V podstatě celá moderní fyzika stojí na dvou pilířích, což je kvantová teorie pole, obecná teorie relativity, které jako nejsou prostě v souladu. Jo, tady je takový obrázek, prostě jak se ta moderní fyzika jako vyvíjela, prostě ze třech různých takových startovních bodů, Maxwellův elektromagnetismus, Newtonova fyzika, termodynamika. A ty teorie navzájem jsou prostě přímo prostě v nesouladu. Jo, prostě Newtonova fyzika má galilovskou symetrii, elektromagnetismus má lorentzovskou symetrii. Jo, no, tak termodynamika ta vůbec mluví o nějakých jiných veličinách. No a když se takhle to postupně jako ty teorie dávaly jako do souladu, tak z termodynamiky prostě třeba tam byl takový velký prostě konflikt prostě pro záření černého tělesa, když se to dalo dohromady, že Pauli, Heisenberg, hlavně Planck, která na začátku prostě dali dohromady kvantovou mechaniku, tady, že jo, Einstein sjednotil Newtonovu teorii a elektromagnetismus Maxwellu, dostal speciální relativitu, pak tam přidal Newtonovu gravitaci, dostal obecnou relativitu. Tady prostě z kvantové mechaniky speciální relativity vznikla někdy v 30. letech kvantová teorie pole a teorie strun by měla být tady, nebo je tady, prostě jako sjednocení těchto dvou teorií. Tak o teorii relativity asi všechno víte, tady prostě Einstein, že jo. Zakřivený prostoročas GPS, to je takový můj slide pro tu nejširší veřejnost, tak musím tady rychle přeskočit. Tady už je trošku jako tý matematiky. Já teda jsem se ptal tady paní Žďárský, jak jste na tom s matematikou. Dobře, výborně. Takže jsou tu lidi různí, to byla ta odpověď. Tak se omlouvám tím, že začínám Pythagorovou větou. Tak. Dobře. A Pythagorova věta A na druhou plus B na druhou rovná se C na druhou. To je tenhle ten vzoreček. Jo? A ta přepona, to je vlastně metrika, to je dílka, nějaký metrický element v nějakých pravouhlých souřadnicích. A v křivém prostoru se to zobecňuje, takže tady se těchto dvou členů máte tři členy. A tohle je vlastně jakoby zobecněná Pythagorova věta. A tohle je vlastně metrický element obecný teorie relativity a těmhle těm koeficientům jsou koeficienty metrického tenzoru. To jsou základní dynamické stupně volnosti obecné teorie relativity a ty splňují Einsteinovy rovnice, které jste určitě viděli v tomto tvaru. Tohle je Ricciho tenzor, který je vytvořený z těchto koeficientů metriky, teda samozřejmě ve více dimenzích než teda ve dvou, ve čtyřech. Je to objekt, který obsahuje druhý derivace, pak se odečte stopa neboli prostě diagonální část tohle objektu, a akorát že s jiným koeficientem, takže to není bezestopý objekt. Pak je tady ten slavný kosmologický člen, který Einstein chtěl zahodit. Nejdřív ho tam přidal, pak ho chtěl zahodit. A tady je tenzor energie hybnosti. Tady máme Newtonovu konstantu a rychlost světla. Tak to jsou. Je tam prosím? A teď už je tam objekt kosmologický člen v současné době? Jo, v současné době tam je, jako, ale lidi stále nevědí, jestli ta kosmologická konstanta, kterou pozorují, je opravdu kosmologická konstanta, nebo je to nějaká forma temné energie. Ono samozřejmě celý tenhle člen můžete s opačným znamínkem přidat na pravou stranu. To je triviální matematická operace. Můžete říct, že to je součást nějakého témíní. Když to uděláte, tak rázem zmizí kosmologická konstanta, ale pak máte nějakou prostě podivnou hmotu, která má strašně zajímavé vlastnosti. Protože vlastně víte, že časová komponenta jako tady 0,0 nebo TT odpovídá hustotě energie, když to ty prostorové komponenty jako II odpovídají tlaku.
A protože tenhle ten metrický tenzor, řekněme teda jako ve víceméně plochým pozadí nebo jenom málo zakřiveným, je v podstatě minkovskýho tenzor, což je jako diagonála, jako minus jedna a pak sami jedničky, tak to dostáváte, že ta nová forma hmoty, kterou byste chtěli interpretovat tu kosmologickou konstantu, je vlastně hmota, která pokud má kladnou hustotu energie, tak má záporný tlak. Nebo má zápornou hustotu energie a má kladný tlak. Takhle se nechová obyčejná hmota, takhle se... Jo, zatímco tohleto témín je nějaká, třeba v kosmologii je to nějaká kapalina, prostě, která má relativně normální hustotu energie a tlak, tak tohle to má opačný znamínko. Tady to splnilo takovou zvláštní stavovou rovnici, jako žádná jiná hmota v přírodě, kterou známe, tak proto se to dává sem ten člen. No, tak tady mám tady svůj oblíbený obrázek, který musím dávat až do každé přednášky, ve který představuju kvantovou mechaniku. Takže to jste určitě, tohleto všechno, tak jak jsem pochopil, tady všechno znáte, tohleto. Takže to je hodně, hodně stará teorie. A prostě podle této teorie v podstatě veškerá hmota, nejen světlo, ale i třeba elektrony, kvarky a tak, mají kromě korpuskulární povahy i povahu vlnovou, mohou interferovat takhle. No a kvantová teorie pole, jak už jsem zmínil, je teda sjednocením speciální teorie relativity a té kvantové mechaniky. A základní vlastností té kvantové teorie pole je, že umožňuje vznik a zánik částic. Jo, že to je teorie, která nepracuje s pevným počtem částic. Na rozdíl třeba od newtonovské mechaniky nebo kinematiky, kde vlastně máme třeba n částicový systém a to n se nemění během procesu. Tak tady se ty počty částic přirozeně měnějí. A kvantovou teorii pole si můžeme představit jako matraci z takových pružinek, oscilátorů. A prostě pokud tady ty vazby mezi těma oscilátorama jsou hodně slabý, jakože ty pružinky jsou jakoby navzájem nezávislý, tak každá ta pružinka může kmitat nezávisle na těch ostatních. To znamená, říkáme, že máme stupeň volnosti v každém bodě prostoročasu. A tato analogie je ku podivu velice dobrá. Jo? Co má matrace a prostě kvantová teorie společného? Prostě systém oscilátorů má tu pozoruhodnou vlastnost, že pokud naleznete, pokud má jeden vlastní stav s energií E1 a má jiný vlastní stav s energií E2, tak existuje vlastní stav s energií E1 plus E2. A to je aditivnost spektra té teorie. A to je přesně vlastnost, kterou požadujeme od poruchové teorie pole. Pokud máme částici s energií E1 a nějakou jinou částici s energií E2, tak zajisté existuje stav, kdy máme dvě částice v součtu s energií E1 a E2. Je to až příliš triviální, ale taková je poruchová teorie pole. Alespoň mu volná teorie pole. Zajímavější jsou silně interagující kvantové teorie pole. A o těch ještě něco řeknu úplně na závěr tyhle přednášky. Tady tohleto jsou simulace Easingova modelu ve dvou dimenzích, který dělal můj bakalářský student, který teďka studuje u Gajota na perimetru a teďka si žádá, vlastně aplikuje na první postdoky. A tohle je tak prostě taková jako studentská věc, kterou bakalářský student si tak jenom tak jako bokem prostě do té dizertačky jako dal. To jsou samozřejmě učebnicové věci. A uvažujeme systém spinů ve dvou dimenzích, který můžou ukazovat nahoru nebo dolů. A představme si, že tam existuje nějaká interakce mezi těma nejbližšíma sousedama v nějaké té pravouhlé mříži. A to taková, že pokud ty dva sousední spiny ukazujou stejně, to znamená oba nahoru nebo oba dolů, tak to jakoby lokálně jako v daném bodě jako dává jakoby záporný příspěvek do energie. To znamená, že ty dva spiny chtějí být
alignovaný, nebo prostě jako souhlasně orientovaný. A naopak, když ukazují opačně, tak to dává kladný příspěvek do energie. A teďka vystavme tenhle ten systém nějaké teplotě, nejmo do nějaké prostě termální lázně. A pokud ta teplota je vysoká, tak vlastně všechny ty spiny úplně chaoticky jako se orientují nahoru a dolů a že tam je mezi nimi nějaká interakce, to je úplně podružný, protože ta neuspořádanost daná tou teplotou je strašně velká. Takže pak prostě ve výsledku to vypadá, ten systém, takový typický obrázek vypadá zhruba takhle. Jo? Že prostě naprosto náhodně jsou ty spiny nahoru nebo dolů. Jo? Jedna barva značí, že jsou nahoru, druhá, že jsou dolů, černá, no, bílá. Naopak, když jsme u hodně nízkých teplot, tak všechny ty spiny chtějí být souhlasně orientovány. Ale jako přece jenom nenulová teplota tam způsobuje tu a tam nějaké fluktuace. Tak tohle to jsou tyhle ty dva obrázky tady dole. Jo, ta teorie má dvě vákua, buď víceméně všechny spiny ukazují, řekněme, dolů, nebo víceméně všechny ukazují nahoru, jo, až na nějaké výjimky. No a strašně zajímavá je tam kritická teplota, takový přechod mezi těma nízkýma teplotama s dvouma vákuama a vysokýma teplotama s jedním takovýmhle vákuem. A tam dochází k tomu, že korelační délka jde do nekonečna. To znamená, že se tam vytvářejí libovolně velký ostrovy souhlasně orientovaných spinů, jo, který vlastně jakoby různě tak jako fluktují, ale vytvářejí se tam takový ohromný struktury. No. A ta kvantová teorie pole dokáže popsat vlastně exponenty těch korelačních funkcí v těchto těch systémech na velkých vzdálenostech. Pozoruhodný je na tom to, že na jedné straně máme kvantovou teorie pole s nějakou nenulovou plankovou konstantou, že jo? Prostě silně kvantovou teorii, a na druhé straně vlastně popisuje klasický systém. Jo? Tady tenhle ten systém vůbec není kvantový, tam máme jenom nějaké šipečky, které ukazují nahoru dolů, máme tam nějakou energii a žádná kvantovost v tom není. Jo? Ale přesto ta kvantová teorie pole to popisuje. Abych byl přesný, tak je to euklidovská kvantová teorie pole. To znamená formálně teorie, která nemá čas, jo, která má jenom prostorový rozměry. No. A tohle to všechno tak nějak jako v dnešní době už patří do teorie strun. Teorie strun to jako pozřela a expanduje do oblastí, které dřív byly výhradně doménou statistické fyziky. Tak, tady tohleto je současný stav poznání, tohleto je Lagrangian standardního modelu. Prostě tak, jak se to testuje na experimentu LHC v CERNu, což je jako state of the art experiment, vrcholný experiment částicové fyziky. Vlastně všechny ty experimenty jsou víceméně ve shodě, vlastně žádný signifikantní deviace tady od tohohle toho modelu nebyly nalezený. Máme teda i 6 kvarků, každý ve 3 barvách. Máme tady 6 leptonů. A máme tady nosiče sil, Z, W bozony, zprostředkovávají slabou sílu, elektromagnetický foton a graviton. Pak máme Higgsův bozon. Tohleto shrnuje všechno, co víme o fyzice částic. No, Lagrangian, prostě jsou to takový malý písmenka, já nepředpokládám, že byste to studovali, ale klidně vám řeknu o každém teorii. O každém členu vám můžu dát jednu přednášku. Jo, a tak. No, a co jako je teda ten problém je, že ta kvantová teorie pole, kterou jsem tady tak jako lehce popsal, tak ta vlastně pracuje s fixním prostoročasem. Když to gravitace má ten prostoročas fluktující, takže jako určitě cítíte, že jako dohromady to dát jako není nic jako jednoduchýho. A i když člověk překoná nějaký počáteční
počáteční problémy, například se pokusí formulovat tu kvantovou teorii gravitace pomocí dráhového integrálu. Tady je ukázka, co ten dráhový integrál je. Se sčítá přes všechny možné trajektorie, které vedou z nějakého počátečního stavu do konečného, prostě bodu. A teďka každá ta trajektorie přispívá nějakou fází, nějakým fázovým faktorem E na I krát hodnota klasické akce, přispívá do té pozorovatelné veličiny. A většinou ty trajektorie, které jsou blízko té klasické trajektorie, tak ty přispívají jako všechny se stejnou fází a jejich jakoby strašně moc, tak to jakoby dominuje tomu integrálu, když to takový ty vzdálenější trajektorie jsou tak divoký, ty fáze jsou tak odlišní, že se to všechno vyruší víceméně na nulu. Tak to je jakoby standardní obrázek toho, jak ten dráhový integrál by měl fungovat. Bohužel pro gravitaci to nefunguje z důvodu renormalizace. A že jsme teda na matematickém ústavu, tak bych měl teda říct, že vlastně tenhle ten dráhový integrál se v podstatě umí matematicky rigorózně definovat. No tak určitě v 0 plus 0 dimenzích, protože to je obyčejný integrál, tak jak se učí třeba, že už na středních školách. Dá se formulovat i v 0 plus 1 dimenzích, což je dráhový integrál kvantové mechaniky a to už je taková velká věda. To se používá například v matematické statistice se to používá. A v Brownově pohybu a tak. No a ve více dimenzích se ten dráhový integrál v podstatě jako neumí. No, neumí matematicky rigorózně zadefinovat. Až na nějaký axiomatický, třeba topologický definice, který... Neslyšíme. Neslyšíte? Kdo neslyší? Neslyšíte. Jo. Dobře. Ta poslední poznámka byla, že to v podstatě ve více dimenzích se neumí definovat až na určitý omezený výjimky. A teďka to šlo jako do ztracená. Tak. Jeden z takových slavných paradoxů kvantové gravitace nebo prostě kvantové mechaniky a gravitace je informační paradox, o kterém jste určitě slyšeli, protože to je takový věčný téma. Představte si, že vhodíme nějakou encyklopedii do černé díry, ta má strašnou spoustu informací, je tam obsažených v té encyklopedii a ta informace se ztratí. Tak to by ještě třeba, si řeknete, nebyl takový problém, že když hodíme tu encyklopedii prostě do sluníčka, tak tam schoří a ta informace se taky ztratí. Ale tam je jeden zásadní rozdíl v tom, že když vám hoří encyklopedie, tak prostě ty jednotlivé atomy, ty tiskarské černi, prostě přece jenom hoří jinak než ten papír a vyzařuje to trošku jiný fotony, trošku jiný vlnové dílky, trošku jinýma směrama, takže teoreticky, kdybychom měli jako nekonečně kvalitní experimentální schopnosti, tak jsme schopni to detekovat, tu informaci. Jo? Ale u černých děr to tak není. Protože jak Hawking slavně spočítal, tak ty černé díry mají čistě termální vyzařování. A takže ta informace se opravdu ztratí. A souvisí to, ten problém souvisí s unitaritou a kvantové mechanice. To znamená, pokud je nějaká evoluce kvantového mechanického systému unitární, tak by k tomu docházet nemělo. No a teorie strun to ne jako úplně teda jako ještě jako vyřešila tenhle ten problém, to se jako nedá říct, ale je jako na dobrý stopě. No. Teorie strun minimálně umí vyřešit problém entropie černých děr. Jo, ty černé díry by měly mít teda entropii, protože když tam spadne spousta encyklopedií do té černé díry, které spolu nesou velké množství informace a víte, že entropie je vlastně logaritmus počtu stavů, že jo, který, no, takže souvisí to s informací, která
která ten systém tvoří. Ale to je jiná entropie než termodynamická. Prosím? Ale to je jiná entropie než termodynamická. Jo. Tam je DQ, jméno T, tam je teplota a teplota. No, je to informace, to... Jo, ale už od Boltzmana víme, že tu entropii můžeme, to je vlastně definice té Boltzmanovy konstanty. Nějaký minus K, to je ta Boltzmanova konstanta krát logaritmus počtu stavů. Že? No, a... V podstatě Bekenstein a Hawking spočítali tuto entropii z nějakých základních elementárních termodynamických zákonů a v nějakých jednotkách došli k tomu, že to je povrch horizontu černé díry dělené 4. A tím pádem tady na základě ty Boltzmanové formulky by ta černá díra měla být složená z n nějakých elementárních stavů, nebo že by měla odpovídat ansámblu nějakých n stavů, kde n je vlastně jako exponenciála tady v tom povrchu. Takže to je ohromné číslo pro realistické černé díry. No a pro Strominger a Waffa v roce 95 dokázali vlastně pro určitý typ černých děr spočítat vlastně tohleto N nezávisle a ukázali, že vlastně se to rovná tady tohle tomu. Jo, já to říkám teďka, protože jsem to mohl říkat až později, ale nemám na to slide, tak bych to určitě zapomněl říct, tak jsem to řekl rovnou teďka. Jsem předběhl, protože jsem vám ještě neřekl, co to ta teorie strun je. Tak jo, takže teorie strun je tady. A teďka tady vidíte, že vlastně tady mám hodně starý slide, protože jsem řekl, že teorie oslavila už 50 let. A tady mám 40 let. Tak tenhle ten slide mám asi z doby, kdy jsem dával nějakou podobnou. Ale ne podobnou, já jsem tady asi půlku slideů stejně vyměnil. Jsem to updateoval. Ale tady by mělo být 50. Takže ta teorie strun se zrodila vlastně omylem, když se fyzici snažili popsat silně interagující částice, kterým se říká hadrony. No, že v jednu domu se objevovalo, nejdřív se začalo studovat kosmické záření, tam se začaly objevovat nové částice, pak jako urychlovačové experimenty, spousta nových částic a v jednu okamžik prostě to množství těch částic explodovalo. Jo, se prostě objevovaly nové a nové částice a teďka lidi vůbec nevěděli, co s tím a proč jich je tolik a bylo to takový strašně ošklivý a někdo prohlásil, že kdyby to věděl, tak by se dal na zoologii a takhle. Nějaký slavný fyzik. Jo. Prostě opravdu taková zoologie. A zajímavý bylo, že ty částice v takovém grafu, kde na jednu stranu vynášíte jejich spin a na druhou hmotnost, tak se vyskytovaly v takovejhlech jako trajektoriích, v lineárních trajektoriích. A určití fyzici si všimli, že to přesně odpovídá stavům struny. Jo, tak takhle vznikla vlastně omylem teorie strun. A pak v roce 73, vlastně asi 5 let poté, ten start byl takový trošku pomalý v té teorii strun. Ale 5 let poté vlastně Gross a Wilczek přišli na to, objevili vlastně asymptotickou volnost v teorii silných interakcí a vlastně přišli na to, že ty hadrony lze snadno vysvětlit prostě tím, že jsou to nějaký vázaný stavy kvarků a gluonů. A to byl vlastně takovej okamžik, kdy ta teorie strun přestala být validním kandidátem pro teorii silných interakcí. Jo, že najednou tady byla úplně nová, krásná teorie, která úžasně fungovala. Kvantová chromodynamika. A to je vlastně do dnešních dní jako úžasný fungující popis teorie silných interakcí. No nicméně ti teoretici strun se nevzdali. Viděli tady tyhle ty krásné věci, zjistili, že ta teorie je matematicky strašně bohatá. O tom vás doufám ještě přesvědčím na dalších slidech. Mám pocit, že mám ještě strašně moc času, takže
Takže tam budu mít, ještě tam mám strašně moc slajdů a matematických. A, takže pár těch teoretiků si všimlo, že tato teorie obsahuje nehmotnou částici se spinem 2 a tudíž, že se to chová jako graviton a začali to považovat, nebo začali na tu teorii nazírat jako na kvantovou teorii gravitace. Jo. A kromě té gravitace, že to obsahuje i další, prostě třeba otevřené struny obsahují nehmotnou částici se spinem 1, která se chová jako nosiče třeba elektromagnetických sil nebo těch slabých a silných. No a tak se začala formovat teorie všeho. No, co je úžasné na té teorii strun je, že naprosto přirozeným způsobem sjednocuje nosiče síly, to jsou ty WZ, gamma, bozony a graviton, a zároveň částice hmoty. Jo? Pokud víte třeba něco o teoriích velkého sjednocení v teorii pole, tak tam se třeba sjednocují dohromady třeba bozony elektroslabých interakcí třeba s bozonama, silných interakcí neboli gluonama do jedněch multipletů a tak. Ale vždycky ty nosiče síly jsou oddělený od částic hmoty, od fermionů, jako jsou kvarky a leptony. Existuje teda symetrie, která ty bozony a fermiony mixuje dohromady, což je takzvaná supersymetrie. Já teda o ní řeknu něco trochu víc později, je to taková prostě laikům těžko vysvětlitelná jako vlastnost světa elementárních částic, která ještě navíc nebyla experimentálně pozorovaná. Takže jako, tak já si to nechám na potom. Tak, tady bych chtěl teda přiblížit, jak ta teorie strun vypadá. A klidně se ptejte, klidně mě přerušujte. Bude to tak asi i lepší, když se budete ptát v průběhu, pokud máte nějaké dotazy, než úplně na konci. Tady bych chtěl trošku... Je to sjednocení, ale v těch strunách musím počítat s nějakýma extradimenzemi. Jo, to tam bude. Jo, to bude přednáška. Jako já jsem, mně bylo řečeno, že do 7, je to tak? No. Do 7 i s diskuzí, klidně i po 7, no, tak klidně odcházejte, jestli vám jede vlak třeba, nebo tak. Tak víte všichni, že v newtonovské fyzice prostě částice, když na ně nepůsobí žádný síly, se pohybují po přímkách, že jo. Přímka je nejkratší spojnice dvou bodů, jo. To znamená, že když chceme najít trajektorii prostě dvou, prostě když víme, že volná částice se pohybuje z bodu A do bodu B, no, tak víme, že to je tato dráha. A to je dráha, která minimalizuje vlastně dráhové, integrál dráhový elementu. Jo? Prostě neboli vzdálenost mezi těma dvouma bodama. Je to podobný trošku jako Fermatův princip, že jo, který vám říká, že světlo se pohybuje tak, aby z bodu A do bodu B, jako neběží to po nejkratší dráze, ale běží to po takový dráze, která jako minimalizuje čas. Jo, že to tam doběhne v nejkratším čase. A pro hmotné částice se to ještě trošičku jako mění, a říká nám to, že částice z bodu A do bodu B běží po takové trajektorii, aby co nejvíc zestárla. Jo? Že ona samozřejmě by z bodu... Jo? Že tohle to je jenom prostorovej, jako jenom prostorovej diagram bez té časové komponenty. Jo? Tohle to je variační princip jako jenom v prostorovém případě. Ale pokud tam teda uvažujeme, jako, že ta částice běží v nějakém skutečném čase, tak ona by samozřejmě mohla rychlostí blízkou rychlostí světla odletět někam do nekonečná a pak by se, skoro nekonečná, pak by se mohla vrátit a ten čas by uplynul strašně malej ty částici, protože by se skoro pořád pohybovala rychlostí světla. Jo, a to samozřejmě všichni víme, že se neděje, že volné částice tohle nedělají. No, a takže částice mají tendenci setrvat prostě tam, kde jsou, nebo prostě mít nějakou tu správnou rychlost, aby se dostali do toho bodu, kam potřebujou, nebo kde chceme mít.
Takže tohle je variační princip, který nám říká, jak se pohybují volné částice. A vlastně ve speciální teorii relativity, protože tohle to d tau, to je ten to je časový element, který což je vlastně odmocnina. Tady máme nějakou případně nějaký metrický tenzor, tady máme dt na druhou. A pak tady máme nějaký gxx dx na druhou plus případně další členy ve víc dimenzích. Jo, tak to je. A teďka bych měl správně znamínka, tak asi bych měl dát tady plus. Asi žádný znamínka tam nebudou. Ne, asi tam bude znamínko. Už ani nevím. Je tam je tam g míní, dx mí, dx ní tam je. A teďka to je asi se znamínkem mínus celý takhle. Takhle to je. Jo. No, záleží to na signatuře metriky, jestli jsme máme mostly plus, jako většinou plus, nebo většinou minus. Tak, no a co struna? Jak se teda pohybuje elementární struna? Tak pro strunu existuje velice analogická formulka, kde místo teda hmotnosti vystupuje konstanta, která se nazývá napětí struny. Ale vlastně to důležité, co je v tom integrálu, je vlastně element plochy. Protože když ta struna se pohybuje z nějaké počáteční konfigurace, řekněme, že máme třeba uzavřenou strunu, no, tak vlastně nám vytváří takovou nějakou dvourozměrnou plochu. Jo. Uzavřená struna, když ji přidáme, když ji evolvujeme jako v čase, tak vlastně nám přibývá ta jedna časová dimenze. Takže dostaneme takovou dvourozměrnou plochu. A ta akce, která popisuje tu evoluci, ten vývoj té struny, tak je daná prostě čistě, že se vezme integrál po této pseudo-Riemannovské ploše. Jo? Kdyby jsme nebyli v pseudo-Riemannovském případě, ale prostě čistě jako v euklidovském prostoru, tak je to velice známý problém mídlových bublin. Jo? A jestli vezmeme jednu obruč, druhou obruč a natáhneme mezi to mídlovou pěnu. A protože ta mídlová pěna má nějaké napětí, tak bude chtít zaujmout povrch s minimální plochou. Jo? Tady vlastně počítáme plochu a minimalizuje se plocha, takže to dostane takovýhle tvar. Je to nějaký kosinus hyperbolický v praxi. No, samozřejmě, co můžeme dělat tady s těma mídlovými s tou mídlovou pěnou, můžeme vzít i víc obručí, a pak dostáváme takovýhle zajímavý minimal area surfaces, takovýhle plochy s minimální plochou. A to se nám tam objeví v té přednášce někde jako pozdějc. A tedy myslím, že tohle to bude interpretovaný jako interakce strun. Jo, že my si to pak představíme prostorově, vidíme nějaký struny, třeba dvě struny můžou přiletět, můžou spolu interagovat a tři další takhle prostě můžou jakoby v té srážce vzniknout. No. No nicméně, tohle je vzoreček pro tu strunu, vlastně takzvaná Nambu-Gotova akce, že jo, i když určitě bychom takovýhle analogický vzoreček našli v nějaký středoškolský prostě tabulce prostě geometrie, že jo. Pro výpočet plochy nějakého obecného tělesa ve třech rozměrech, třeba s dvourozměrnou plochou, s dvourozměrným povrchem. No. Jak už jsem předeslal, tak jako ty struny mohou být buď uzavřené, nebo mohou být otevřené. Pokud jsou otevřené, samozřejmě tak mají volné konce. Ty volné konce musí někde končit, že jo. Můžou končit tak jako všude,
Ale to je speciální případ toho, že můžou končit na nějaké konkrétní nadploše. A těm nadplochám se říká Dirichletovské brány, zkráceně D-brány. Tak to jsou ty slavný D-brány, o kterých už tady byla řeč. A jsou to v podstatě nějaké nadplochy v prostoru, kde ty otevřené struny mohou končit. Případně to může být i prostor sám, pokud ty struny můžou končit všelikde. Z toho pohledu to vypadá, že to je nějaký statický objekt, v teorii strun, který narušuje třeba Lorentzovskou symetrii, tak proto vlastně v těch 70. letech, kdy se ta teorie strun na začátku rozvíjela, tak tyhle ty objekty byly jako ignorovány. Ale v 90. letech se ukázalo, že vlastně ty struny dávají těm objektům dynamiku, takže ty D-brány jakoby dýchají, žijou vlastně svým vlastním životem. A sice jako jsou mnohem těžší, parametricky těžší, než ty struny sami o sobě, ale prostě jsou to naprosto validní objekty v teorii strun a vlastně nelze ignorovat. Jo. Objevují se i skrytě třeba v poruchové teorii strun, jako nějaký borel nesumovatelný prostě aspekty a tak. No, při borelovské sumaci se prostě objevují a tak. No. Ta teorie strun, jak teda souvisí s teorií částic, tak v podstatě každá ta struna jakoby vibruje a v závislosti na tom, v jakém je vibračním módu, tak se jeví jako jedna částice nebo druhá částice. Že čím víc vibruje, tak tím větší má jako energii a ta energie, ta vnitřní energie z nějaký jako větší vzdálenosti se slabším rozlišením se chová jako vlastně hmotnost té částice. Takže to vypadá, že tady máme prostě celé spektrum částic s různýma hmotnostma. Bohužel teda, když takhle úplně naivně to v reálném světě fungovat nemůže, protože to spektrum té struny je podobné jako harmonickému oscilátoru. To znamená, že je ekvidistantní. Jo? A my v přírodě nepozorujeme prostě pyramidy částic, které by měly jako ekvidistantní energii. S výjimkou tady trošku toho světa těch hadronů, kde to tak jako víceméně je, a které ta jako trošku jiná teorie strun tady přece jenom taky popisuje, což se ukázalo koncem 90. let, že přece jenom teorie strun by se dala aplikovat i přímo na ty hadrony, konec konců. Ale tady v tom pokusu o popsání světa elementárních částic pomocí teorie strun je to teda problém, jo, který ta teorie celkem úspěšně řeší. Jak si ukážeme později. Tak, jak už tady bylo zmíněno, teorie strun potřebuje ke své vnitřní matematické konzistenci extra dimenze. A je to důsledek vlastně Kazimírovy síly nebo Kazimírova efektu ve dvou rozměrech. Jo. Tady je známo, že již máme třeba dvě vodivé desky, které jsou absolutně nenabité, tak se přesto přitahujou. No, tady jsou, dřív se to vysvětlovalo tak, nebo se traduje, já nevím teda, nakolik je to fyzikálně jako skutečně relevantní, ale minimálně se traduje, že to je jako když se dvě lodě na moři dostanou hodně blízko k sobě, tak se přitahujou. A to proto, že vlastně jsou tam mezi nimi povolený jenom vlny určitých vlnových dílek. Tady u těch nabitých desek je to jako jasnější, u těch lodí už to tak zostolik jasný není. A no, asi potla, asi jako Bernoulliho, že jo, Bernoulli. A jasně, ale tak možná je to jenom analogie, jako já jsem slyšel, četl, jako i v kontextu té Kazimírovy síly, no jasně, ale ono by to mělo být snad i bez foukání, jako jenom prostě jako fluktuace moře. To je kvantový
polymorový, kde je krutá ta jazyka národně, ale jinak je celkem nulová. Přesně tak, jo. Přesně tak. Když se všechno se odebere, tak vzniká to kvantum. No, je to v důsledku nulových kmitů elektromagnetického pole, jo. Přesně to, jo. Takže, jo. A to je přesně, je to daný tím, že ty vlny mají nějaký konkrétní okrajové podmínky, které musí splňovat. A když se spočte vlastně hustota energie, tak je závislá na vzdálenosti. Pokud je energie závislá na vzdálenosti, tak derivací podle té vzdálenosti dostaneme sílu, takže proto se vlastně přitahují ty nevodivé desky. Jo? No. A k tomuhle tomu vlastně dochází samozřejmě i v 1 plus 1 dimenzích, což je světoplocha té struny. A ta se dá... Ten Kazimírův efekt se dá spočítat, ta energie se dá spočítat, tak je to suma. Prostě každý ten mod přispívá, n-tej mod přispívá hodnotou n vlastně do energie, pak jsou nějaké konstanty, Planckova konstanta, rychlost světla, vzdálenost těch desek. To n je co? N je přirozené číslo, které se sumuje od nuly do nekonečna. Jo, je to jakoby excitace, odpovídá to nt harmonice na té struně. Jo. A takže vlastně ta energie toho vákua nebo těch n oscilátorů prostě daná jako sumou od n, což je jako divergentní, ale dá se to sumovat řadou různých způsobů. A můžeme říct, že to je hodnota Riemannovy zeta funkce v bodě minus 1, což je minus 1 dvanáctina. Nebo to můžeme, jak dělají fyzikové s oblibou, regularizovat, tím se to vynásobí exponenciálou minus epsilon n. Představíme si, že to epsilon je hodně malé. Tak když je to epsilon nulové, tak vlastně jakoby ten faktor tady nebyl, ale když je to epsilon nulové, tak vlastně ta suma je najednou konvergentní. Dá se to prostě vysčítat. Tak se dá udělat jakoby rozvoj Loránů v tom epsilon. A teď se musí argumentovat, proč ten člen nepřispěje, tak o tom je celá teorie renormalizace. A prostě tak, ať to děláme tak či onak, tak nám zbyde minus 1 dvanáctina. Jo? A to je docela významné číslo, protože minus 1 dvanáctina krát 1 polovina je minus 1 24. A v teorii strun vlastně tam přispívá jakoby každý ten harmonický oscilátor za ty transverzální dimenze. Takže pokud máme strunu kmitající v D rozměrech, tak odečteme 2 za longitudinální směry. Dostaneme D minus 2 a teď to vydělíme těma 24, který jsme dostali v tom předchozím výpočtu. A tato energie tohoto jakoby vákua musí být kompenzována hybností nad prostě příspěvkem od těch kmitů. Jo? A aby jsme dostali nehmotné částice P na druhou rovná se nula, tak vlastně tohleto číslo musí být celočíselné. To znamená, že D se rovná 26 plus minus násobky 24. Jo? Takže teorie strun by fungovala i ve dvou dimenzích, jak vidíme, ale bozonová teorie strun teda funguje nejlépe v těch 26 dimenzích. Že by někdo studoval v 50 dimenzích, to jsem neviděl. A to možná, tam jsou ještě nějaký jiný problémy, proč těch 50 dimenzí nefunguje. Nebo 74, prosím? No, neříkejte. No, takže bozonová teorie strun funguje... funguje v 26 dimenzích. No. Když přejdeme do superstrun, tak analogické argumenty ukazují, že těch rozměrů není prostoročasu nemůže být 26, ale musí jich být 10. To znamená, protože na té světoploše té superstruny nežijou jenom ty pole, které
které nám říkají, kde, v kterém bodě prostoru času ta struna je, ale jsou tam ještě takové jakoby Fermionové stupně volnosti na té superstruně. A, takže těch rozměrů prostoru času je jenom 10. Celkem teda, vlastně, když lidi zkoumali, co se tam přesně děje s těma fermionama, tak přišli na to, že těch teorií superstrun, že jich je víc. Že teorie typu 1, teorie typu 2a, 2b, které se liší chiralitou těch extra fermionů. Pak se objevily ještě takové exotické teorie s kalibrační symetrií, heteroretická, která má SO32 symetrii a teorie heteroretická se symetrií E8 krát E8, což jsou excepcionální, výjimečný Lyovský algebry. To jsou největší vlastně Lyovský algebry, které nespadají do žádný přirozený sekvence Lyovských algeber, které jsou semi-simple, poloprosté. To je vlastně nejkrásnější z Lyovských algeber, ta E8, by se dalo říct. No a tyhle ty všechny teorie spolu souvisejí, jak se ukázalo vlastně během strunových revolucí. Tak tohle to je takový prostor těch teorií strun, těch pět rohů tady. Pět rohů, které odpovídají teorii strun, a pak je tady šestý roh, který odpovídá takzvané M-teorii. A ta M-teorie je taková, no, vlastně nikdo neví, co to ta M-teorie je přesně. Buď to může být jakoby 11-rozměrná supergravitace, nebo to je membránová teorie, nebo je to dvojitý V vzhůru nohama, protože tenhle ten nejcitovanější teoretický fyzik všech dob, Edward Witten, ten vlastně s tou teorií přišel. M-teorie taky může být jako mother theory, jako matka všech teorií, nebo to může být matrix theory, jako maticová teorie. Ale hlavně to mysterious theory. Takže ze všech důvodů prostě to je M-teorie. A pak Waffa vymyslel ještě F-teorii, která žije ve 12 rozměrech, a to jako father theory, tak... Ale to tady není. To totiž není úplně teorie, která by byla... To je taková trošku zvláštní teorie, která ne je zcela dynamická, tak proto tady vlastně není. No. A v podstatě moderní pojetí na všechny tyhle ty různé rohy teorie strun je takový, že existuje jenom jedna teorie, která v různých prostě koutech prostoru parametrů se chová jako jedna teorie, nebo jako druhá, nebo jako třetí. No. Připodobňuje se takovému slonovi, na kterého šahají slepé děti, a někdo šahá na chobot, někdo na ocas, někdo na nohu, a každému to připadá jako něco úplně jiného, ale vlastně se jedná furt o jednoho slona. Tak. No, tak teďka co s těma přebytečnýma rozměrama? V reálu vidíme tři prostorové rozměry, jeden časový. Ještě teorie superstruných předpovídá 10. Tak to, co vymysleli ty lidi už v těch 70. letech, když se té teorie nechtěli vzdát, řekli, no tak budiš těch 6 extra rozměrů tak malých, že nevidíme. Mimochodem, v 90. letech prostě někteří fyzikové, kteří hledali senzace, řekli, budiš těch 6 extra rozměrů libovolně velkých, ale nechť existuje nějaký jiný mechanismus, proč je nevidíme. Jo, tak... A tam tak jako dospěli jako teda k pozoruhodným konstrukcím a v podstatě související s těma bránovýma světama, na které tady byly nějaké dotazy. Takže já se teďka přidržím toho prvního scénáře, kde vlastně těch 6 rozměrů je dostatečně malejch, tak aby nebyly pozorovatelné přímo. Tak jednou z takových populárních kompaktifikací, my tomu říkáme kompaktifikace, protože na začátku těch 10 rozměrů teorie strun si představujeme, že to je 10-rozměrný, nekonečně jako extendovaný plochý prostoročas. A jako 6 extra plochých rozměrů nekonečných nevidíme. Takže si představujeme, že svinujeme do něčeho,
nejjednodušší je svinout je do tóru, na torus. Jo? A tohleto je ku podivu, tenhle ten objekt je takzvaná Calabiau varieta, která funguje líp než torus. A to se vám teďka pokusím vysvětlit, proč si fyzikové představují, že musíme těch 6 přebytečných rozměrů kompaktifikovat na torus. Tak souvisí to s paralelním transportem. Když máme torus, tak samozřejmě na toru můžeme mít různou metriku. Jo? Ale torus, třeba dvoudimenzionální torus, si můžeme představit jako obdélník, kde identifikujeme vlastně vždycky ty dvě protilehlé strany. Jo? A je jasné, že když tady máme nějakou křivku a paralelně prostě posouváme nějaký vektor po té křivce a dojdeme do toho počátečního bodu, tak ten vektor bude ukazovat tím stejným směrem. To je vlastně vlastnost plochého prostoru. Jo? A tomu říkáme, že máme triviální holonomii. Jo? A teď si vezměte nějaký jiný prostor, třeba dvourozměrnou kouli. Jo? A no, třeba povrch, představujeme si, že máme tady povrch země. Jo? Tady máme rovník. Jo? A tady si můžeme vzít třeba na Greenwichi, někde na rovníku si můžeme vzít vektor. Teď ho takhle můžeme posouvat po rovníku do nějakého bodu. A bude furt ukazovat nahoru směrem k pólu. Pak přejdeme do pólu, zase bude ukazovat. A pak půjdeme s tím vektorem dolů. A zjistíme, že nám ukazuje vlastně třeba ve směru podél rovníku. Takže ten vektor se otočil při tom paralelním transportu. Ten vektor je tečný vektor. Je to tečný vektor, ano. Tečný vektor. Jo? Mluvím o paralelním přenosu tečného vektoru. A v podstatě, když volíme různé křivky na povrchu Země, tak můžeme dostat v podstatě naprosto libovolnou rotaci tady tohoto tečného vektoru. To znamená, určitě existují i křivky, kdy se ten vektor jako nepovotočí, a existují takové křivky, které nám dávají úplně libovolné povotočení toho vektoru. To znamená, matematicky se tomu říká, že vlastně dvoudimenzionální sféra má SO2 holonomii, což je grupa rotací ve dvou dimenzích. Jo? A Calabiaue variety, to je něco, co je mezi tím. Jo? To je prostě taková varieta, takovej ne teda dvoudimenzionální, ale obecně vícedimenzionální prostor, který má tuto grupu těch holonomií mezi tou maximální možnou, tou generickou, a mezi tou triviální, která je pro torus. Jo? A tato holonomie, a proč vlastně fyzikové chtějí nějakou tu netriviální holonomii, ty Calabiaovy variety? Protože kdybychom kompaktifikovali tu teorii na torus, tak vlastně dostaneme příliš velkou supersymetrii ve 4 dimenzích. Takovou, která není pozorovaná a která ani nemůže být konzistentní. Jo? Prostě to bychom žili v extrémně symetrickém světě. Zase kdybychom měli naprosto generickou holonomii, to znamená kompaktifikovali ty přebyteční rozměry prostoročasu třeba na nějakou šestirozměrnou sféru, tak vlastně nedostaneme žádnou supersymetrii v těch nízkých, prostě na nízkých energiích v našem světě. Jo? A protože existují určitý hinty z teorie částic, že přece jenom nízkoenergická supersymetrie by měla existovat. A teďka samozřejmě tohle je téma na celou další jako přednášku, jestli teda jo nebo ne. Prostě fyzikové tomu prostě skálopevně jako věřili a teď jsou strašně frustrovaní, protože na tom urychlovači LHC to jako nenacházejí. Takže prostě hledají prostě všelijaký možný jako kličky, tak skuliny a vysvětlení, proč to tak není, a
posouvají tu škálu, kde by se ta supersymetrie jako měla začít objevit jako na vyšší a vyšší hodnoty a pak už to třeba ta teorie neřeší, to, co řešila předtím. No nicméně, já to nechci tohleto hodnotit. Existují argumenty pro a proti, proč by ta supersymetrie měla, nízkoenergetická, měla být ve fyzice realizována. Měla by být realizována proto, že je to krásná symetrie, prostě co může být, že je to strašně krásný, tak proč by náš svět neměl být krásný, že jo? Pak to předpovídá sjednocení gravitačních sil přirozeně na nějaké škále. No, ale jako čistě jako teoretického hlediska to asi jako nemusí být. No nicméně tedy ty Calabiho variety jsou ty variety, které dávají tu nízkoenergetickou, tu správnou supersymetrii, pokud teda je. To je ty jsou dvourozměrné variety. Ne, ty jsou šestirozměrné. Tohle to je jenom nějaká jakási projekce, abyste viděli, jak je to strašně jako komplikovaný. Jo. No. Tak a teďka, co se vlastně děje teda při té kompaktifikaci. Takže jak jsem teda říkal, tak na začátku prostě máme teda nějaký zakřivený prostor v těch třeba řekněme těch 10 rozměrech, z čehož 6 rozměrů vypadá takhle. A ty pole, ty komponenty toho metrického tenzoru v těch přebytečných extra rozměrech, v těch 6 rozměrech, se z našeho čtyřdimenzionálního pohledu už nechovají jako metrický tenzor, ale chovají se jako něco jiného. A konkrétně se chovají jako třeba částice se spinem 1, jo, nebo jako skalární částice. Jo, dostaneme buď skalární částice, nebo vektorové částice. Takže takhle se třeba přirozeně dostane i foton. Jo. Z toho byli nadšený Kaluza a Klein někdy ve 30. letech. Prosím? Teoreticky se dostane foton. No, teoreticky se dostane foton. No, teoreticky, ano. No, prakticky, já nevím. No. Prostě se tam dostane foton, no. Prostě, když se vezme třeba... To je docela jednoduché cvičení, jo, který si jako... můžete jako třeba večer s tuškou, papírem vzít. Můžete si vzít pětidimenzionální Einstein-Hilbertovu akci. To je v podstatě prostě gravitace v 5 rozměrech s takovouhle akcí. A teď můžete ten 5. rozměr kompaktifikovat jenom prostě úplně obyčejně na kružnici. A co byste z toho měli dostat, je prostě 4-dimenzionální akce. Plus Lagrangia nebo akci pro Maxwellovo pole. Jo, to je jako velice elementární výpočet pro studenty, kteří se s tím teprve seznamují. No. No a teďka lece, jako tady už jsem takhle. Takže to jsou určitý komponenty metriky, ty pětidimenzionální, které nám dávají ty, které nám dávají částice se spinem 1. Konkrétně, když si tu metriku představíme, že tu pětirozměrnou, že tady máme 4 směry, 4 dimenze a tady ta jedna přebytečná, tak přesně tohleto nám dává tu 4-rozměrnou metriku. Tady můžu napsat. Tohleto nám dává částice se spinem 1, nebo prostě pole se spinem 1 a tady dostaneme nějaké skalární pole. A obecně ty skalární pole, které dostaneme z těchto kompaktifikací, to jsou největším problémem teorie strun, se kterýma ta teorie si neumí poradit. To protože vlastně v přírodě nepozorujeme žádné skalární pole s výjimkou Higgsova bozonu. Jo. Že mu žádné fundamentální skalární pole. A tady vlastně co se dostává, jsou nehmotná skalární pole, což je teda jako velký problém. Kdyby ty skalární pole měly jako dostatečně velkou hmotnost, tak aby nás jako netrápily, tak to není problém. Jo? Ale tady se dostávají nehmotná skalární pole,
což je něco jako pátá interakce a to opravdu v reálném světě nepozorujeme. I když teda samozřejmě jednou vlastně jedním jako ubiquitózní částicí je axion, který je teda jako žhavý kandidát na částice temné hmoty. Tak, tady je trošku ukázka taky, co se vlastně děje při té kompaktifikaci. Vlastně, když máme nějaký jeden ten směr toho prostoru kompaktifikovaný na nějakou malou kružnici, tak vlastně to znamená, že vlnová funkce vlastně libovolné částice na takovémhle prostoru tak musí být single value, čiže musí být jednoznačná. To znamená, když ji rozložíme jako do Fourierovských modů, tak prostě musí splňovat podmínku periodicity. A aby teda to bylo jako, aby to opravdu bylo periodické, tak to znamená, že ta hybnost v tomto směru musí být kvantována. Jo? To znamená, víte, že e na 2pi i krát n je rovné 1. A takže to p musí být vlastně nějaké přirozené číslo lomeno r, aby se to tady vykrátilo s tím r. Jo? Takže hmoty, takže ty hybnosti v těch extra rozměrech jsou kvantovány. A tato hmotnost v tom extra rozměru vlastně nám vystupuje jako korekční člen ke obyčejné čtyřdimenzionální hmotnosti. Takže ta čtyřdimenzionální hmotnost té částice je ta původní pětidimenzionální před tou kompaktifikací. A pak se tam objevuje ještě jako plus n na druhou lomeno r na druhou. To znamená, vlastně tohle to musíte číst tak, jakože ta jedna pětidimenzionální částice odpovídá nekonečnému spektru čtyřdimenzionálních částic, které se právě liší tady od tuhletu korekci k hmotnosti n na druhou lomeno r na druhou. Minimálně teda vidíme, že n se může rovnat taky nule, že jo? Takže vidíme, že tam existuje částice se stejnou hmotností ve čtyřech dimenzích jako v těch původních pěti rozměrech. Ale pak tam se objevují i další částice, které mohou mít prostě jakoby hmotnost jako n na druhou. A těm částicím se říká Kaluza-Kleinovské částice a ty se také hledají třeba na urychlovači v CERNu. Zatím nikdo nic takového neviděl, ale to je nejspíše proto, protože to R, to realistické R, je strašně malé, takže ty korekce k těm hmotnostem jsou strašně velký. A tím, že tyhle ty částice mají teda ohromnou hmotnost, tak to znamená, že potřebujeme ohromnou energii na to, abychom je vytvořili. A to jsme ještě teda takovou energii dohromady nedali, takže jsme ještě nevytvořili. Takže všechno je v pořádku. No, tady mám jenom takovou poznámku, že supersymetrie je vlastně svým způsobem taky jako extra dimenze, akorát ne taková bozonová, ale taková jako v takovým matematickým Grassmannově prostoru, superprostoru. A té přebytečné dimenzi také odpovídají nějaké částice. V té nejjednodušší verzi jenom jedna nová částice, a to fermionová částice, nebo přesněji řečeno částice s opačnou statistikou, než je ta původní. Tak zatím jsem mluvil v podstatě o jedné struně, a až s výjimkou jednoho obrázku těch mídlových bublin natažených na více obručích. Tak to je, co je pozoruhodné na teorii strun, je, že ty struny přirozeně interagují v podstatě jednoznačným způsobem. V podstatě ten předpis je strašně jednoduchý. Když chceme spočítat třeba amplitudu přechodu prostě nějakého dvoustrunového stavu do nějakého jiného dvoustrunového stavu, prostě s jakou pravděpodobností dvě struny někde v nekonečnu v nějakém vibračním stavu s nějakýma hybnostma, s jakou pravděpodobností se srazí a vytvoří nějaký jiný dvě struny, tak v podstatě stačí spočítat jakoby dráhový integrál přes tyhle ty plochy, které ty dvě struny jakoby interpolujou. Jo? Vám může připadat, já jsem něco říkal o tom dráhovém integrálu, že špatně jako definovaný a tak, ale v podstatě v těch tenhle ten dráhový integrál ještě jako relativně je pod kontrolou, takže
tyhle ty amplitudy se umějí spočítat rigorózně v teorii strun. V podstatě počet tady těchto děr, tomu se říká genus, tak to určuje, jakoby, to odpovídá počtu smyček v tradičním kvantové teorie pole, kde se také vyskytují smyčky. Ale v kvantové teorii pole vlastně tam jsou lokalizované vertexy, kde k té interakci dochází. A tam může docházet prostě k divergencím a pak se ta celá teorie musí jako pracně renormalizovat a někdy to nejde, některé teorie jsou nerenormalizovatelné a takhle. Tady vlastně k těm divergencím nedochází, respektive se dají interpretovat jako infračervené singularity a jsou teda pod teoretickou kontrolou. A úžasné na tom je, že tohle to funguje pro gravitaci, což se v kvantové teorii pole jako nepodařilo dosáhnout. Ano, můžu dotaz, jaké jsou fyzikální rozměry jednotlivých členů v té rovnici, počínáme... V které rovnici? Tady? Jo, k tomu se teďka dostanu. Ty tady... Teďka se dostávám k tomu bodu, jo? Takže tady vidíte prostě nějakou amplitudu pro uzavřené struny, jak uzavřené struny interagují. Ale tady je akce, která produkuje analogické diagramy pro případ otevřených strun. Je to Wittnova akce z roku 1986. Je to docela složité téma, takže já úplně o tom tak jako nechci mluvit. Byla tady na Matematickém ústavu v série přednášek, kterou měl kolega Erler ve skupině doktora Markla, který dostal akademickou prémii. Teďka, co je tohleto fi, jo? Tak kdybychom byli v obyčejný kvantové teorii pole, tak to fi je obyčejné jednoskalární pole. A kdybych měl teda odpovědět na otázku o dimenzi, tak to se ptal na fyzikální rozměr. Já jsem se ptal na rozměr fyzikální, jestli jsem to mohl udělat. A tak rozměr je to samý co dimenze, ne? To je fyzikální. Já jsem se ptal na fyzikální rozměr. No tak o tom jdu mluvit právě, no. Tak to přesně jsem pochopil dobře. Jo? Takže já nejdřív vysvětlím, jak to je ve skalární teorii pole. Ta akce vypadá velice podobně týhletý, tak aby se to nepletlo, nebo abychom si to nejdřív vysvětlili na něčem jednodušším. Jo? Takže pro skalární teorii pole v D dimenzích, tady máme integrál, řekněme ddx, já napíšu velký D, a tady máme nějaký D mi fi na druhou, schematicky, a pak tam máme třeba nějaký potenciál, řekněme třeba kubický potenciál, jo? No, tak já za to nemůžu, jaké křídy tady máme, tak můžem rozsvítit. Jo? Takže z rozměrové analýzy my víme, že ta akce musí být bezrozměrná, protože akce se vždycky objevuje v dráhovém integrálu. No, v tomhletom tvaru. Teda ve kvantové teorii pracujeme s Planckovou konstantou rovnou jedné, takže tady se vlastně objevuje jakoby h-bar, že jo. Když se h-bar nepoloží rovné jedné, tak se objevuje v tomhletom tvaru tady, že jo. Ale já už jsem tak zvyklý pokládat h-bar rovné jedné, že nadále budu pokládat, no, prostě h-bar rovná se jedné. Takže tato akce v těchto jednotkách je bezrozměrná. Samozřejmě tohle to nějaký rozměr má, to je jakoby délka na d. Dvě derivace, tak to je l na minus druhou, že jo, a pak je tady rozměr toho fi na druhou, a to celé musí být bezrozměrné, takže z toho vyplývá, že dimenze fi je L na D minus 2 lomeno 2 a s mínusem.
Jo? To je rozměr skalárního pole v D dimenzích. A většinou ve fyzice se uvažuje, se místo metrů, řekněme místo nějaké délkové jednotky, se uvažuje energie, se uvažuje hmotnost, neboli energie, že zase taky pokládáme C rovná se jedné, takže potom hmota je to samé, co energie. Takže pak píšeme, že to je jakoby hmota na D minus 2 lomeno 2. Takže konkrétně ve čtyřech rozměrech 4 minus 2 je 2 děleno 2 je 1. Takže to skalární pole má dimenzi energie. Tak. No. Takže takhle to vypadá krásně jednoduše. Jo, jo, a tak třeba pak vidíme, že když tohle to má dimenzi energie třeba v těch čtyřech rozměrech, tak tady máme energii na třetí. A takže pak ta vazebná konstanta musí mít hodnotu energie. Jo? Kdybychom tady měli φ na čtvrtou, tak ta konstanta může být bezrozměrná. Kdybychom tady měli hmotový člen m na druhou, φ na druhou, tak ta hmota má rozměr energie, tak jak bychom asi čekali. Že jo? No. No a teďka tady k této akci. Teda. Tak za prvý, tenhle ten integrál, i když to nějak spolu souvisí. Tohle pole není skalární pole, ale to je co mnohem složitějšího. V podstatě, tak tomuhle integrálu se říká Wittenův integrál, ale to asi pochopíme spíš, když pochopíme, musíme nejdřív asi pochopit, že to skalární pole. A teda, co je to tohleto fi? To je takzvaný strunový pole, které nám říká v podstatě, jaká je jako amplituda pravděpodobnosti, že daná struna je v nějakém konkrétním tvaru. Jo? Ono i to skalární pole, jo, se dá nahlížet, jakože to je jakoby vlnová funkce nějaké částice. Jo? Ono je to takový trošku ošemetný. A v podstatě matematicky můžeme říct, že ve Schrödingerově rovnici je nějaká vlnová funkce, která je elementem prostoru L2, což je prostor integrovatelných funkcí, že jo, v absolutní hodnotě na druhou. A to je jakoby stejný prostor, který tam to skalární pole, jako v kterém to skalární pole žije. Ale ta vlnová funkce té elementární částice je v podstatě je jakoby kvantový objekt jedné částice, když to v té teorii pole je to jako klasický objekt, jo? Takže proto se tomu někdy říká druhý kvantování, jo? Že vezmeme tu nakvantovanou teorii, prohlásíme ji za klasickou a kvantujeme ji po druhý, jo? On je to takový trošku jako ošemetný, ale pro první přiblížení to stačí. No. A tady tohleto strunové pole odpovídá ne teda jenom jednomu skalárnímu poli, ale odpovídá všem vibračním módům té jedné struny. Jo? Takže ta struna, třeba konkrétně bozonová struna, obsahuje tachyon, obsahuje ámí, což je vektorový potenciál elektromagnetického pole, jo? A pak obsahuje celou pyramidu hmotných různých polí s různým spinem. Jo? A to φ je něco jako superpole, který obsahuje všechny tyhle ty komponenty. Jo? Můžeme si to představit, jako, že je to jakoby velká matice a v různých, na různých poličkách té matice žijou různý pole. Takže když se to pak rozepíše, tak to obsahuje, tak v ideálním případě by se z toho objevil, by se tam objevil Lagrangian celého třeba standardního modelu například. Jo, že, no třeba v supersymetrii to funguje taky podobně, tam jsou superpole, a pak, když se to rozepíše do komponent, tak se tam objeví vlastně člen pro fotino, nebo pro foton, fotino, kvarky, skvarky, prostě leptony, sleptony, jo, vlastně tak.
gauge bozony, gaugeína, gravitony, gravitína a takhle, jo. Tak tady taky prostě obsahuje spoustu. Takže ta otázka nemá úplně jako smysl a pokud by měla mít smysl, tak ona trošku smysl má ta otázka, tak pak řekneme, že teda ty rozměry jsou všechny rovný, jako, že jsou to všechno bezrozměrný objekty. Bezrozměrný. Tak. Co je to za operace ta hvězdička? Hvězdička, no, tak to je násobení, jo, ono je to matematicky je to, matematicky to má strukturu DGA, Differential Graded Algebra, což znamená, že to je nějaký nekomutativní násobení, je teda asociativní a teď tenhle ten objekt Q má vlastnosti, jako že splňuje Leibnizovo pravidlo, no, tak tam celá axiom. Že tam taková přirozená sada axiomů, který to všechno musí splňovat. V neábelovském případě tato akce má neábelovský, přirozený neábelovský zobecnění a pak se tam prostě přidá jenom trace, jo, jako stopa před celou tu pravou stranu. A v tom případě to násobení obsahuje obyčejný maticový násobení. I to je jako v tom, no. Prakticky, když máme nějaké ty pole tady, tak kdybychom třeba chtěli, kdybychom z toho strunového pole se jenom jako zaměřili pozornost jenom na ten tachyon a vlastně všechno ostatní jako ignorovali, což jako můžem, jo, prostě to jako jenom ořežem, podíváme se, co nám to dává pro tachyon, jo, tak to je docela jednoduchý. Tak z toho prvního členu dostaneme vlastně, z toho integrálu dostaneme integrál přes ten 26 rozměrný prostor, pak tam dostaneme vlnovou funkci tachyonu, z toho QB dostaneme D'Alembertian, což znamená jako nějaký minus dt na druhou plus dx na druhou. To dostaneme z toho prvního členu. A z toho druhého členu dostaneme něco, co můžeme napsat jako takhle, že to je e na minus alfa s čárkou, a tady napíšu ten box jako pro ten D'Alembertian, tx a to celé na třetí. Jo. Takže se tam objevují vlastně takovýhle nelokality. Takže ta teorie na první pohled může mít problémy s lokalitou, ale vlastně, když se analyzuje detailně, nic tak nemá. Vy jste to dal na třetí, ale tam je to ale rozepsaný fíka. Já vím, ale já jsem dostal otaz. Má to nějaký důvod? No, má to důvod. Rozepsaný fíka na třetí tady v té. Proč? No, protože tam by mohlo být na třetí, ale co to znamená na třetí? Protože to jsou nekomutativní součiny. Jo, a když s tím lidi hodně pracují, tak tam rovnou napíšou na třetí, protože vědí, co to na třetí znamená, že jo. Ale tak proto jsem tam na třetí nedal, protože jsem nepředpokládal, že budete vědět. Nebo jsem chtěl zdůraznit tu nekomutativnost toho násobení, že jo. Když to tady už se jedná o obyčejný funkce a ty funkce můžeme násobit, jo. Třeba zajímavý je, co se tam normální částice s nadřetelnou rychlostí? No, to je taky zajímavá otázka taky. Co je to tachyon? Jo? Tachyon je v kvantové mechanice, nebo tachyon je vůbec v klasické mechanice, se chovají úplně jinak než tachyony v teorii pole. Jo? To je třeba si předem říct. Jo? Protože uveďme si to na příkladu obyčejného skalárního pole ve čtyřech rozměrech. Jo. D4x, tak tady máme jedna polovina d mi fi na druhou, a pak tady máme plus m squared fi na druhou. Jo. A teďka já mám trošku problém, že si nepamatuju teda jako znamínka. Jo. Ale pro jednu volbu znamínka
Je to částice s hmotou, to popisuje částici s hmotou M. A pro druhou volbu znamínka to popisuje částici s hmotou IM. Jo? A pokud máme částici s hmotou IM, tak to odpovídá teda částicím, které se pohybují rychleji než světlo. Jo, jo. Shledanou. To je přípustný. No, to není přípustný. To samozřejmě, ta teorie pole je pak jako nestabilní. Jo? To vede jako k nestabilitě. To je jako nestabilita. To v podstatě nám pak říká, že když máme vlnovou funkci částice, tak jak se vyvíjí v čase? Tak ta se vyvíjí v čase jako E na I, teď je tam asi lomeno H bar, jo, krát T. Jo, nějaký háčko asi, jo. No. Jo, takhle vypadá evoluce volné částice. A pokud je energie kladná, tak to není problém, tak to osciluje, že jo, ta fáze, prostě se mění jenom fázový faktor s časem, jo. Ale pokud ta energie je ryze imaginární, jo, tak ta vlnová funkce jde třeba, že jo, jde třeba do nuly prudce, že jo, nezachovává to, vůbec to nezachovává normu, jo. Nebo to jde do nekonečna, že jo. Vyskočí to, jo. Takže to je v podstatě nekonzistentní, jo. Takže ta volná teorie se špatným znamínkem je nekonzistentní. Ale v kvantové teorii pole tohleto většinou nebývá jako celá story. Většinou tam bývá ještě nějaký člen z plafí na čtvrtou, tak jak máme ve standardním modelu pro Higgsovu částici. Tady se vždycky píše teda jedna polovina. A tam, když tohle to má jakoby to špatný znamínko, jakoby ten tachyon, tak ten potenciál vlastně má, vypadá takhle, jo, řekněme. Jo, že tady máme phi, máme potenciál. A kdyby tady nebyl ten člen phi na čtvrtou, jo, tak tady vlastně ta parabola takhle pokračuje jako do nekonečna. Ale když je tam nějaké nenulové lambda, tak prostě v nějaké vzdálenosti se to otočí a pak je to jako, pak to jako je správně nahoru. A co se děje v kvantové teorii pole, se řekne, že ten tachyon, to, co vypadá jako tachyon, vlastně značí jenom tuto nestabilitu a že to pole přejde do nějakého stavu s nějakou nenulovou expektační hodnotou, jo, kde už jako je to prostě ten potenciál jakoby je zakřivený správným směrem. Jo. A to je přesně, co se děje v Higgsovském mechanismu ve standardním modelu. Že to, co vypadá jako tachyon tady v tomto okolí, je vlastně jenom známka nestability a když se přejde do správního vákua, tak už se to chová správně. Jo? Takže to je taková prostě tam nestabilita. Nestabilita, jo? Takže, není to nic, takže tachyon rovná se nestabilita. Jo? Čili to není jo? Něco a nestabilita, pokud existuje nějaké vákuum nebo nějaký nový stav, do kterého ta nestabilita nás přirozeně vede, tak ta teorie je zdravá, jako tak je v pohodě. Problém by byl, kdyby tohle to tady neexistovalo, jo, tyhle ty vákua, kdyby nás to vedlo opravdu jako exponenciálně do nekonečna. Takový runaway behavior. No, takže ty tachyony, ty byly problémem třeba v té bozonové teorii jako od jejího počátku. Vlastně se nevědělo, jestli tyhle ty body existujou, jo, jestli se to někde jako obrátí. A už vůbec jako lidi netušili, jaká by byla fyzika tady toho. A tak tu bozonovou teorii jako brzo zavrhli i z jiných důvodů, že tam neobsahovala třeba fermiony na prostě ve svém spektru. Jo. A věnovali se právě těm superstrunám. Ale v okolo roku 98-99 Ashok Sen, vlastně, který pak dostal takovou tu v úzovkách Nobelovu cenu za teoretickou fyziku, to znamená tu Milnerovu cenu $3 milionů za
fundamentální prostě fyziku, tak ten přišel na to, že vlastně v té bozonové teorii otevřených strun vlastně tyhle ty minima existujou a vyslovil sérii takových zajímavých domněnek, co to vlastně jako fyzikálně, jakou mají fyzikální relevanci. A prostě jednoduše řečeno, on řekl, že každá ta otevřená struna musí na něčem žít. Že? To něco se nazývá D-bránou. A to, že tam ty tachyony jakoby jsou, značí nestabilitu té D-brány. A když ten tachyon, když to tachyonové pole, správně jsem měl říkat, přejde do toho svého vákua, tak je to stav, kdy se ta původní D-brána jakoby rozplynula, jakoby rozpadla. A vyslovil domněnku, že tato vzdálenost, jako nebo ten rozdíl energií mezi tím poruchovým vákuem a tímhletím novým neporuchovým vákuem, že je rovnej vlastně hustotě energie té D-brány. Jo? A dokázal spočítat obě dvě věci nezávislé. Ten rozdíl v tom potenciálu jenom teda jakoby přibližně a pak ještě si pozval na pomoc Bartona, Zwiebacha, MIT a zjistili, že to tam, že to vlastně ta hypotéza je splněná s přesností asi 98% nebo něco takového. No. Jo, napsal taky učebnici. No. No a pak se toho chytla řada lidí a teďka to používali jako přesnější aproximace, zahrnovali víc polí, jo, nejenom tady prvních nejenom první čtyři, nebo kolik používal Ašok, Cena, Barton, Zwiebach, používali víc a prostě to zpřesňovali, jo. A my, mimochodem s mým studentem jsme používali nějaký klaster na metacentru, kde jsme použili asi 100 000 polí a zjistili jsme asi, že to je splněný s přesností 10 na minus 7 při tomhletom při této aproximaci. No nicméně, mně se okolo roku 2000 podařilo to dokázat analyticky. A tohle je v podstatě klasické řešení. Tahle ta rovnice, co tady vidíte, to je v podstatě to je pohybová rovnice, která plyne z té akce, co jsem ukazoval předtím. Jo? Protože když máte jedna polovina phi kv phi, plus jedna třetina phi na třetí. A teďka požadujete, aby ta akce byla stacionární. Jo, takže kdo trošku viděl někdy variační počet, tak hnedka ví, že variace té akce je d phi kv phi. Tady jsou dva členy, se nám zkrátí s tou jednou polovinou. Tady jsou tři členy, se nám zkrátí s tou trojkou. Tady bude phi na druhou. A pokud to má být rovné nule při libovolné variaci toho phi, tak tohle to musí být rovné nule, což je tady ta pohybová rovnice. No a tuhle tu rovnici jsem vyřešil. To je v podstatě analogie hledání minima tady tohoto potenciálu. A tady je vlastně takový zajímavý řešení. Asi nemám čas a prostor vysvětlovat všechno, co se tam objevuje. Ale vlastně je to i v malých písmenkách, protože jsem to ani nechtěl vysvětlovat. Ale zajímavý na tom je, že se tam objevují a takovým zajímavým způsobem Bernoulliho čísla. Do Bernoulliho čísla jsem se docela jako zamiloval, protože jsem vlastně zjistil, že jsou strašně, strašně zajímavý. Třeba když chcete sečíst čísla třeba od jedničky do stovky, že jo? Tak vy samozřejmě víte, jako, že sečtem jedničku se stovkou, dostaneme 101, máme tam 50 dvojic, tak je to 5050, že jo? To jako každý umí. Ale ten vzoreček, jo? Je, že jo, n plus 1 krát n, to celý lomeno dvěma. Jo? A ta jedna polovina, to je vlastně první Bernoulliho číslo. Jo? A teďka, když jsme sčítali třeba mocniny, třeba suma k na pátou, že jo, tak tam dostaneme, tak tam dostaneme vzoreček, který bude obsahovat Bernoulliho čísla prostě od B0 až do B5. No, prostě takže když budeme sčítat třeba milion prostě pátých mocnin,
tak to můžeme pomocí této formulky prostě použít jako, jako sumu pěti členů. Jako to můžeme krásně, nebo šesti členů, pardon, šesti členů můžeme krásně vysčítat. Jo. To je taková strašně zábavná diskrétní matematika, která mě úplně uchvátila. No a... Za to řeším, to budou 3 miliony v kapse, ne? No, no nebudou, to nebudou. To nebudou. Bohužel, bohužel teda, tak jak já jsem teda, já jsem za to dostal 1 000 000 euro, jo? Ale jako grant, jo, takže do kapsy šlo, do kapsy šlo málo, teda. Vlastně, vlastně jenom plat šel do kapsy, jo. No, tak... Jo, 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 to bylo, to, no, to bylo, no, to bylo. To byla, no, no, to byla moje chvíle mediální slávy, no, pak už to upadlo, no. Chodila se mnou furt taková novinářka, co jsem teda jako udělal, pak mi kontrolovala každý 2 měsíce, co jsem vybádal. A když zjistila, že nic, tak už to přestalo bavit. To se prostě poštěstilo. No, tak jo, tak to je prostě... A teďka ještě zajímavý, že to, že tohleto řešení vlastně splňuje tu rovnici, vlastně nějak nepřímo prostě implikuje nějaký nový identity pro ty Bernoulliho čísla, který jsou sami o sobě zajímavý, který jsem ani na Wikipedii nenašel, ani nikde jinde, jo. A, ale oni se dej dokázat a vlastně asi nikoho ani moc nezajímají. No, pane doktore, to jste řešil, jak ručně jste se dělali? No, ono totiž nejdůležitější, nejdůležitější na tom bylo vlastně si uvědomit, že existuje nějaká báze, prostě to psí je element nějakého Hilbertova prostoru. Jo, a že tam je nějaká gradace, a že existuje taková šikovná báze, kde vlastně ten star součin je takový jakoby subaditivní nebo supraaditivní, jo, že tam prostě jakoby členy nižších jakoby hladin se jako nevyskytujou. Jo, a to vlastně umožní, nebo naopak vyšší hladin, že se nevyskytujou, jako už nevím. Jo, a v podstatě to umožnilo řešit ty rovnice iterativně jednu po druhý. Tak já jsem to teda pár jsem už vyřešil v ruce, tak jsem se snažil uhodnout, co tam jako je za vzor a ono to nějak mi to nedávalo smysl, tak jsem to naprogramoval. Furt jsem z toho nebyl moudrej, ale furt tam vycházely koeficienty jako 1/něco, jako 1/ nějaká mocnina 2 a nějaký faktoriály, to jsem tam tak jako viděl, nebylo mi jasný, co to je. No a pak, když jsem se dostal do dostatečně jako do levelu 12, tak najednou prostě v tom čitateli, kdo do té doby byla jednička, tak se tam najednou objevila 690 jednička. Jo? A to byl prostě ten rozhodující moment, kdy jsem si uvědomil, že vlastně ty koeficienty jsou daný Bernoulliho číslama, protože 690 jednička je čitatel 12. Bernoulliho čísla. A do té doby ty čitatele jsou takový, že se víceméně v této tý kombinaci vždycky pokrátili na jedničku. To jste někde publikoval? No jasně, v roce 2005. A v čem? No, publikoval jsem to v takovém novém časopise v té době, který založil vlastně ani někdo, myslím Shintung Yao, který to dostal tu Nobelovu cenu, teda ne, no, ne, Fieldsovu medaili za matematiku. A prostě pár lidí z Harvardu to založilo a ten časopis začal být takový strašně slavný, začalo to být takový strašně jako populární časopis v té době, tak jsem to tam poslal. Jsem tam taky chtěl mít článek. Ale od té doby ten impact toho časopisu šel dolů. Prostě, protože to není úplně jako profesionálně jako zmanagovaný časopis. A jsou tam dlouhý lhůty a Advances in Mathematical and Theoretical Physics nebo něco takového. No. Jako v té době to byl dobrý časopis, dneska už bych tam asi nic neposlal. Dneska všechny články publikuju v JHAPu, který založili tady lidi z mojí doktorální alma mater v Terstu. To je prostě časopis, který se ujal, který má malý poplatky pro nulový poplatky pro autory a malý poplatky pro instituce, které ho odebírají. Prostě to byla taková revoluce. Najednou se všichni vzbouřili vůči Elsevieru a Fizrevu a tak. A, no. Takže spíš je to matematika než fyzika. No já nevím, kdybyste se tady zeptal kolegu v matematickém ústavu, jo, tak vám řeknu, že jsem špinavý fyzik. Tam, no prostě, z hlediska z pohledu matematiků jsem jasný fyzik.
Jo, z pohledu fyziků. Jasný matematik. Ano. Dvoj. No, ale já vím, že jsem furt ještě fyzik. Já to vím. To je moje identita. Tak se identifikuju. No. Ale matematika mě baví, ale prostě, no. Matematici, ty dělají mnohem složitější věci. No, ale tady je ta matematika, teďka ještě, když jsem procházel právě některé ty věci, o kterých jsem tu mluvil, tak z matematiky není možné cokoliv postoupit. No, to je pravda. No, tak teďka teda bych se dostal k těm trendům. Tohle to je teda taky jeden trend. Trend z roku 2005, že jo, do kterého jsem nějak teda přispěl. Tak teďka tady budu, tady mám asi tři už slajdy, aby teda vás už moc neobtěžoval. O trendech, kterým rozumím mnohem míň, ale který jsou mnohem trendovitější a mnohem mediálně profláklejší. Jaký jsou třeba problémy teorie strun, o čem se hodně mluví, jo? Takže to, že se naměřila kladná kosmologická konstanta, to je velký problém nebo velká výzva, chcete-li, pro teorii strun. Jo? Protože v teorii strun nikdo doposud nenašel přesvědčivě takzvaný desiderovský vákuum. Jo? A to přestože když se vezmete nějakou vakuu, expektační hodnotu, no, střední hodnotu Hamiltonian nebo energie, tak supersymetrických teorií je daná prostě to H je vlastně druhá mocnina nějakého supernáboje. A tohle, ten objekt vlastně v pozitivně definitním Hilbertovém prostoru je vlastně norma na druhou, tady Q na nulu. Takže pokud to vákuum není anihilovaný supersymetrií, tak by to mělo být prostě kladný. Jo. A takže energie by měla být jakoby kladná, a přesto prostě... Tohle je takový falešný argument, který jsem někdy slyšel a vlastně jsem vám ho chtěl jsem ho tady použít jako hlavní argument s tím, že tady nějaký opačný znamínko. Pak jsem si uvědomil, že tam žádný opačný znamínko není, tak jsem to dneska ještě jako diskutoval s řadou kolegů. Takže to je jako falešný argument. Takže prostě ono to není to úplně jako jednoduchý, neexistuje jednoduchý argument, proč vlastně vákua skladnou energii vakua jsou těžký najít v teorii strun. Jo. Třeba jedna z nejslavnějších kompaktifikací teorie strun, desetirozměrný teorie type 2b, jo, je na ADS5 krát S5. Jo. Takže S5 je pětidimenzionální sféra, to je kompaktní prostor. A ADS5 je antidesiderovský prostor se zápornou kosmologickou konstantou. Takže prostory se zápornou kosmologickou konstantou jsou velice přirozený z pohledu teorie strun. Jo? A jako desiderovský vakuán s skladnou konstantou existují, ale jsou všechny nestabilní, mají všechny jako tachyony. Jo? Tady se objevil v roce 2003 takový strašně slavný článek, který už má téměř 2600 citací. Jo. KKLT, Kačru, Kaloš, Linda Trivedi. Kde vlastně navrhujou vlastně takovou konstrukci, strunovou konstrukci těch desiterovských vakuí. Prostě toho ty kompaktifikace, takový kompaktifikace, která vede ke kladný kosmologický konstantě ve čtyřech dimenzích. Jo. A tady už vidíte, co všechno tam používají. Jo. Highly warped, mají tam netriviální NS a Ramon 3-3-3 formy. Pak tam počítají nějaký, musí tam mít nějaký korekce od superpotenciálu, nějakých instantonů, nějaký neporuchují efekty. Pak tam přidávají ještě anti-D3, no prostě je to strašně složitý. Připomíná mi to takový ty pokusy z 19. století, kdy se lidi snažili vlastně jako snoubit teorii éteru s Michelson-Morleyho experimentem. Jo. Taky jako strašně složitý teorie. No a tenhle ten článek jako asi by neměl tolik citací, kdyby nebyl jako kontroverzní, nebo já nevím. No, je to docela jako intenzivní téma. No. Tady mám takový
slide, prostě jako je do budoucna, jak by se ta teorie strun dala možná jako testovat. Možná nějaký zbytky lze vidět na obloze, prostě na imprinty v kosmickém background záření, nebo nějaký kosmický struny, nebo nějaký superčástice můžeme vidět. No ale jak jsem na začátku říkal, že teda teorie strun je všechno, co se nám líbí, jo, a co je solidní, tak tady je prostě jeden z takových nejnovějších trendů. On už zase už to taky není tak nový, jo. Tenhle ten článek je z roku 2012, jo. Ale furt to jako hodně žije. A to je fyzika vody. V obyčejný vody ve třech dimenzích. Tady je fázový diagram, vzpomínáme si na střední školu, no možná už na základní, prostě teplota, tlak. Jo. Voda, led, teda tady voda, pára, led, tady máme trojný bod. Jo. To je to, co se prostě o čem se mluví na té střední a na základní škole. Ale už se tolik moc nemluví o tomhle tom druhém bodě, o tom kritickém bodě. Jo? To je bod fázového přechodu prvního stupně, kde vlastně ten rozdíl mezi vodou a párou prostě jako končí. Jo? A fyzika vody v tom bodě je stejná jako fyzika Easingova modelu ve třech rozměrech. Což jsou takový ty magnetky, které ukazují nahoru nebo dolů. A to, že to třírozměrný, znamená, že máme třírozměrnou mříž těch magnetek. A prostě metodama, které původně byly rozvíjené pro teorii strun, proto to máme rádi, proto nám to patří. Ty lidi, kteří to dělají, ty mají vzdělání v teorii strun a takhle. To je všechno teorie strun. Tak prostě řeší takovýhle různý podmínky konzistence pro operátory v té třírozměrné teorii pole. A v podstatě z podmínek unitarity získávají všelijaké nerovnosti, které řeší pomocí metod lineárního programování na nějakých superpočítačích. A v podstatě dokážou určit dimenze, ale ne ty obyčejné dimenze, jako je tady jedna polovina, nebo já nevím, jedna ve čtyřech rozměrech, ale takzvané anomální dimenze, které se od těch kanonických liše jenom o málo. Všimněte si, že tohle je blízký 0,5. Jo? A kdybychom tady byli ve třech rozměrech, jak jsem tady ten argument jako uváděl, tak tady máme tři rozměry, takže tohle musí mít rozměry dílka na třetí, to znamená, že tohle musí mít dílka na tři poloviny, bez té derivace to musí mít rozměr dílka na jednu polovinu, teda vlastně hmota na jednu polovinu, tak. A tohle je přesně ta jedna polovina plus nějaká malá korekce anomální. Jo? No, a tohle to jsou prostě čísla, které se dají prostě takhle teoreticky z těch našich metod určit. Pak se to dá porovnávat s nějakýma šíleně složitýma výpočtama, Monte Carlo výpočtama statistických fyziků, který na to spotřebovali 3000 CPU let na nějakých počítačích. Jo? A stejně to mají asi o dvě desetiny místa méně přesný. Jo? A prostě, my tady prostě můžeme určit úplně všechno. Jo? Takže my ten model vlastně numericky můžeme vyřešit. A tohle je jenom 3D easing, ale ono existuje ohromné množství silně interagujících kvantových teorií pole. Tak tohle je ve třech rozměrech, pak máme teorie ve čtyřech rozměrech, třeba Young-Millse, nebo máme různý supersymetrické teorie ve čtyřech rozměrech. A pro tyhle ty všechny teorie se tady ten bootstrap teďka pěstuje a rozvíjí a řada lidí na tom pracuje. Samozřejmě takový lidi jako Vitena Maldasina, tak ty to nechávají těm studentům nebo těm postdokům, jo, který si rádi hrajou s počítačem a ti se furt snášejí vlastně v těch geometrických oblacích a v teoriích, kategoriích a takových strašně složitých matematických strukturách, takže já sám sebe nikdy nebudu považovat za matematika, protože já těm složitým matematickým věcem nerozumím, ale tomhle tomu rozumím a tohle to je fyzika. No. Takže tady jsem se nakonec 3 minuty před 7 dostal k závěru. Tak teorie strun je teda jediná teorie, která usměřuje kvantovou mechaniku z teorie relativity. Co
No, no ta... Jo, myslíš jako loop quantum gravity. Já vím, že se nemáte rádi z loopa. No jo, to je z literatury evidentní. No, dobře. Je to tak, to no, jo. Dobře, mohl jsem tam dát nějaký adjektivum nebo jako jedinou teorii, která umí vysvětlit plochý prostoročas třeba, protože to smyčková gravitace neumí, nebo která obsahuje různý nábelovský kalibrační síly standardního modelu a tak. No. No, takzvaná kvantová geometrie, to je teďka hrozný den, jak jsem teďka viděl na posledních nějakých článcích. Když vyšlo 30-letní právě kvantový realitace, tam je kvantová geometrie jako novej, úplně super. No. Po kvantování prostě gravitačního pole, kvantová geometrie nakonec. No tak ta teorie strun to nějakým způsobem v sobě má, že jo? A k tomu kvantování té geometrie existují různý přístupy. A... No, tak to je jako nějaký závěr, který se tady nemusím číst a radši dám přednost dotazům. Tak děkuji za pozornost. Jo, jo, známý kritik teorie strun, no. Ano. Ano. A ten říká o teorii strun not team from. No, no že není špatně, to je dobře, ne? že dokonce není chybná. Já vím, no. To je slavný Pauliho citát, no. Ale to je to mimo kontext. No, to ale to si nechával pro teorie, které byly nějaké jako nudné, nebo tak bych řekl, což rozhodně není případ teorie strun. Protože on tvrdí, že to je napisovatelný, do budoucna. No, tak je to ajťák na Kolumbijské univerzitě, že jo, tak jako hezky píše, no, já vím, já jsem k ní psal doslov k té knižce, no. Jo? Nebo předmluvu, a už to nepamatuju. Přímo k tomu jo, k tomu českému vydání. To, ne, k českému vydání. Českým, a ono to vyšlo i českým? Ano, ano. Jak se to jmenuje? Ani, já nevím. Dokonce ani nešpatně. Jo, no. Jo. Pan Mořák? Ano, které mám dotazy. V té současnosti, co si myslíte z těch oblastí, kde se blížíte k ověření, co má největší naději? Ten dotaz číslo jedna a dotaz číslo dvě je, kolik lidí u vás na ústavu se tady teorie strun věnuje. Tak já odpovím nejdřív na ten druhý dotaz. Tak jsme tam tři, kteří jsme jako pracujeme ve strunách a jsme takzvaně jako tenured, nebo jako máme jaký víceméně permanentní pozice, tak samozřejmě v Akademii věd žádná pozice není permanentní, ale tak... Takže tři jsme tam víceméně permanentní. Pak tam máme asi tři, čtyři postdoktorandy, pak asi tři, čtyři studenty. A všechno to spadá pod to oddělení, jo? Jo, v tom mém oddělení. Ale pak v tom oddělení máme ještě spoustu kosmologů, se kterými asi jako rozumíme, protože to jsou takový jako teoretický kosmologové, tak a ty teorie strun jako fanděj, tak se nás jako ptají a někdo tomu rozumí víc a někdo méně, tam máme takový celý spektrum kosmologů, tak když půjdete na naše stránky cejko.cz nebo fzu.cz, pak se tam doklikáte, tak tam najdete prostě řadu lidí, kteří tam jsou a kteří vám tady třeba něco můžou říct mnohem kosmologičtějšího, ale teda v angličtině. No, máme tam jednoho Kypřana, co dostal ERC cenu, Consolidator Grant, a pak tam máme dva další vynikající lidi jako na těch seniorních pozicích. Čeští kosmologové neexistují? Čeští kosmologové, tak pan profesor Byčák, že jo, no. Byčák, ale ty myslím, tak máme tam jednoho nadějného studenta,
Pavla Jirouška, tak ten by tady něco mohl říct česky v kosmologii, no. Pak jako ty kosmologie se tak různě lidi věnují na matfizu, ale spíš tak jako okrajově. Vždycky to mají ještě jako k tomu něco. Mají a spíš ty ani ne kvantový, myslím, že tam jsou lidi. Ale oni už to nedokážou ignorovat. Ono už prostě, oni to dřív ignorovali, a třeba k tomu kosmickému mikrovlnnímu záření jako už jako se nějak jako věnují. No. Tak. Ten druhý dotaz? Co je nejblíž ověření? Co si myslíte jako současný? No, já jsem skeptik. Všechno je daleko. Tak jako v kosmickou strunu můžete asi objevit, no. Ale pak, tak to bude kosmická struna, pak to nebude úplně nutně spojený s teorií strun, že jo. Ty kosmické struny, ty se objevují i v teoriích velkého sjednocení při spontánním narušení symetrie. Tak to ještě neznamená, že nějaká tady fundamentální teorie strun je správně. Pak já nevím, no, tak v nějakých těch imprintech toho mikrovlnného záření, že jo, nějak ve spektru těch gravitačních vln se možná dají objevit nějaký hinty teorie strun, ale tak to bude jako třeba jedno, dvě čísla, nějaký dva parametry, já nevím. Tak někdo třeba řekne, no tak to je konzistentní s teorií strun, ale že by to byl vyložený důkaz teorie strun, to asi taky jako ne. No. No, a nebo v těch částicových experimentech, tak se může objevit třeba supersymetrie, supersymetrické částice. Takže jo, všichni zvednou ruku a řeknou, no my jsme to předpověděli, my jako nám to tady vyšlo z teorie strun, jo, ale ta supersymetrie je nezávislá na teorii strun. Jo. Takže taky to nebude důkaz. Jo. Takže to by opravdu se musel realizovat nějaký scénář nějakých extra velkých dimenzí, o kterém jsem vlastně nemluvil. A no, museli bychom vidět nějaký vlastně strunový módy něčeho, no. Tak to bychom museli mít hodně štěstí. Já bych to dělal úplně směrem nakonec. Jako jsme to viděli nakonec, ne úplně dny, ale s klasickou mechanikou a No ale furt to můžeme experimentálně ověřovat, že jo? No jasně. Ty nový teorie, no. No, já spíš tady si myslím, že Nemohlo by to ověření být prostě, máme tu sondy teď ve vesmíru a tam ty energie jsou skutečně, že by jsme to nemuseli dělat tady terestriálně. Jo, já vím, no, tak třeba zeměkoule je čas od času bombardovaná kosmickým zářením o extrémně vysokých energiích, jo, nějakých, nevím kolik, 10 na 27 elektronvoltů, já teda ty jednotky si úplně nepamatuju, jo. Ale bohužel tam je teda strašně nízká luminozita. Jo, tam prostě taková ta částice s tou nejvyšší energií dopadne třeba jednou za rok, nebo jednou za rok jako registrujeme. Jo. Ale pak se tam ještě jedná o takzvaný jako srážky jako s pevným terčem. Jo. Že když máme nějaký částice atmosféry, které vlastně nemají žádnou moc velkou energii, jo, a na to dopadne nějaká strašně energetická částice, tak vlastně de facto ta efektivní energie je jakoby, jde jako odmocnina z té dopadající energie, prostě čistě z kinematiky. Jo. Takže kdybychom to chtěli porovnat s nějakými jakoby urychlovačovými experimentama, tak si dostáváme vlastně jenom na 1000x větší energie. Jo. Potřebujeme mnohem větší. No a potřebovali bychom, já nevím, tak jeden jako 10 na 19 gevů, jo, jeden tef je 1000 gevů, takže potřebujeme 10 na 16 krát jako větší energii, no. Co? Miliardy bilionů spíš. No. Ještě možná dál. Tak profesor Kříček se chtěl? Jo, já jenom poznámku, jak jste říkal, že součet všech přirozených čísel je minus 1 dvanáctina, jo. Ta Riemannova funkce, ta je sice jako ta suma se bere pro reální čísla větší než, teda reálná část musí být větší než jedna.
pak se to meromorfně rozšíří. No jasně. No. Ale od minus, teda od jedničky minus, třeba v minus jedničce, ta suma prostě, ta je divergentní, nebo to se nedá. No, ta suma je samozřejmě divergentní, ale fyzikové vymysleli spoustu různých způsobů, jak sčítat divergentní řady. No ne, ale to je prostě součet přirozených čísel, že je 12. A je nemovstavý. Matematické ústavy. No ne, jsi taky nejpadej matematické ústavy. Můžu se tady? Pracuje strunovatel je kromě vibračních modů taky s rotačními modů? Jo, pracuje, no. Bude to k něčem? No... Vibrační. Rotační. Rotační jenom vibrační. No, jako... tam se vyskytují všechny, jako všechny jsou tam najednou, no. Všechny jsou tam najednou. Jsou to... Já jsem říkal vibrační mody, ale tím jsem v podstatě myslel jako i rotační. To jsou nějaký specifický stavy, který mají nějakou... No. Pan doktor Mahl? No, osilátor je excitovaný v nějakých konkrétních kombinacích, no. V podstatě jsem myslel rotační i vibrační, když jsem říkal vibrační, no. Můžu teda? Z teorie strun a zřejmě z interakcí membrán vyplývají různé teorie multiverza. Je to jenom můj dojem ze science fiction, nebo je tak? Má to nějakou realitu? No, tak jak jsem říkal, že těch přebytečných 6 rozměrů musí být kompaktifikovaných. A prostě byla tam taková ta varieta šestirozměrná, jak se tam točila, že jo? Tak to je jeden z mnoha způsobů, jak to může být jako kompaktifikováno. A v podstatě jeden z největších problémů teorie strun je, že nám nepředpovídá nebo neposkytuje žádný fyzikální mechanismus, který by nám říkal, že v reálném světě se musí realizovat jedna kompaktifikace a ne jiná. Jo? Takže dřív si lidi mysleli, že nějaký tenhle ten zázračný mechanismus najdou, že zjistějí přesně, jak je těch 6 přebytečných rozměrů kompaktifikovaných a z toho pak spočítají vlastnosti třeba všech elementárních částic a proč je třeba myon 200x těžší než elektron a že to z toho všechno spočítají. Jo? Bohužel se ukazuje, že všechny ty kompaktifikace jsou si jakoby ekvivalentní, nebo prostě, že není jedna lepší než druhá. Dokonce i to, že těch 6 rozměrů je kompaktifikovaných, být nemusí. Jo? Takže vlastně ta teorie vlastně ani nám neříká, proč žijeme ve 3+1 velkých rozměrech. Třeba bychom mohli žít ve 3 rozměrech a mohli mít 7 kompaktifikovaných rozměrů. No tak to bychom asi nebyli my, to by nás trávicí trakt rozděloval na půl. Že jo? To by asi naše mozky moc nefungovaly. Že jo? Takže ve 3 rozměrech asi žít jako ve 2+1 rozměrech žít nemůžeme, jo. Tak ještě tak otázka, proč třeba nežijeme jako v 5 velkých rozměrech. To já jako nevím, no. Tak oni ty 4 rozměry jsou takový specifický, jo. No, tak s tím se lidi ještě nějak dokážou smířit, to možná nějak dokážou ukecat, že žijeme ve 3+1 rozměrech, jo. Nebo že tam nějaká specifický nějaký důvod, jo. No, ale proč těch přebytečných 6 rozměrů má tvar jedný kalobiovou variety a ne třeba jiný, jo, protože těch je jako nepřeberná řada, jo. A teďka, když se ještě tam zapnou nějaký, jakby, fluxy, prostě nějakých extra polí, ne, jo, tak tam pak se dostáváme k číslu nějakým konkrétním, prostě nějaký konkrétní sadě modelů, třeba k 10^500 různých vakuí, jo, takzvaný Busso-Polčinskýho vakua, jo. A tam v podstatě všechny ty vakua jsou jako rovnocenný. A teď tam nějaká distribuce prostě kosmologických konstant pro každý to vakuum je jako nějaká. Samozřejmě otázka je, jestli nějaká z nich je alespoň pozitivní. To už jako teda necháváme jako stranou. Jo. Prostě, já jsem říkal, že ty desiterovský vakua jsou komplikovaný. Prostě je tam, no je to... Lidi tomu úplně přesně jako nerozumějí, jo? Nebo prostě není to úplně jako všechno jako rigorózní, jak by mělo být. Jo? Ale nicméně ten obrázek těch velkýho počtu vakuí se jako objevuje. A ta otázka, proč je ta naše kosmologická konstanta
taková, jaká je. Ona je v podstatě 10 na minus 120 krát menší, než by přirozeně měla být z té naší teorie. Jo? A v podstatě ten argument je, že když tam máme těch 10 na 500 vakuí, kde ta kosmologická konstanta je jako nějak náhodně jako rozložená, takže my prostě tím, že naše existence vyžaduje jenom nějaký určitý interval těch kosmologických konstant, tak sami sebe najdeme jenom prostě v tom správném vesmíru s tou správnou kosmologickou konstantou. Že kdyby ta kosmologická konstanta byla o moc větší, tak vlastně nevzniknou vůbec galaxie, nevznikne život. Jo? Kdyby naopak byla menší než nějaká záporná, nějaká hodnota, tak prostě ten vesmír už dávno jako zase skolaboval. Takže existuje, to Weinberg spočítal, že existuje takový rozsah těch kosmologických konstant, který umožňují život. A v tomhletom intervalu teda ta naše kosmologická konstanta byla naměřená. A to jako teoretici strun teda jako věřejí, že nebo to tak jako vypadá, že tyhle ty hodnoty kosmologické konstanty jsou jakoby možný, jo, jsou to jakoby možný řešení té teorie strun, ale rozhodně ne jednoznačný. No. A ten obrázek je takovej, že třeba je nějaká, někde řekněme, že existuje nějaká teorie nebo nějaká kompaktifikace s nějakou třeba strašně velkou kosmologickou konstantou, kde třeba by třeba vůbec galaxie nemohly vzniknout a takhle, že se teda strašně rychle rozpíná. Ale jak jsem zmiňoval, tak všechny tyhle ty vesmíry s tou velkou kosmologickou konstantou jsou nestabilní. Takže tam dochází prostě k nukleaci takových bublin, jako nových vákuí s menší kosmologickou konstantou, který se jako zase jako furt rozpínají. A teď tam dochází k takovému, tam vzniká takový metavesmír nebo prostě multivesmír takových různých bublin, jo, který mají různou kosmologickou konstantu. A mají i inflaci? Jo, jsou, jasně, všechno to rapidně inflatuje nebo prostě se rozpíná. No. A my zrovna jsme se vyvinuli v takové bublině, která byla pro nás příznivá. No. Tak tohle to jako filozoficky jako prostě řekněme uspokojující nebo prostě minimálně logicky konzistentní pohled na věc. No, ale řada fyziků se tomu brání jak čert kříži, protože to by znamenalo, že vlastně si nenecháváme žádný prostor pro nějaký hlubší pochopení něčeho, protože když řekneme, že svět je takový, jaký je, protože jinak bychom tady nemohli žít, tak vlastně to už nemáme co zkoumat, tak můžeme jít třeba prodávat lístky do MHD. Jako, antropický princip. No, to je antropický, ano, antropický princip. No, antropický princip je prostě taková trochu jako rezignace na vědu. No. To bezesporu. No, ale třeba, jako prostě fyzikové se dělají na dvě skupiny, no, na ty, co antropické, co už rezignovali, a co ho pro určitou sadu fyzikálních problémů jako přijímají, ten antropický princip, a na ty druhý, co ho zásadně nepřijímají. Děkuji. A už se to děje u vás. No a tak, já jsem v takový kvantový superpozici obou těch přístupů. Já jako furt doufám, že teda jako najdeme řešení bez antropického principu, ale jako spánek mám klidný. Nedávno prohlásil tady Michal, že ve fyzice někdy zjistí. Možná, že už ta odpověď asi tady byla, ale chtěl jsem se zeptat, jestli strunová teorie tuší, proč je poměr hmotnosti elektronů, protonů, takovým okolím. No, to není přímo otázka na strunovou teorii, to je v podstatě otázka na standardní model. Jo. Z kolika strun se skládá elektron? No takhle, tak to je zase jiná otázka. Jo. Tak u těch, tyhle ty modely těch kompaktifikací v podstatě předpokládají, že veškerý elementární částice jsou nehmotné stavy, jo, to by první excitační stavy té fundamentální struny. Jo. Ono to působí trošku divně, protože víme, že částice jsou
jako různě hmotný, tak jak můžeme říkat, že jsou všechny nehmotný, ale ono z nějaký jako tý vysoké energetické perspektivy vlastně všechny částice, které známe, jsou vlastně de facto nehmotný. Takže jsou to vlastně jakoby nehmotné excitace, ty základní excitace té struny. Tím, že to je superstruna, tak a navíc skmitá v nějakém tom extra prostě prostoru času, tak vlastně to dává jako vzniknout různým typům částic. No a to, že v reálném světě ty částice mají jinou hmotnost, tak to je důsledkem jako nějakých sekundárních, nějakých drobných efektů, nějakých interakcí a takhle. No. No a teďka k té otázce tomu protonu, tak to je v podstatě zajímavá otázka, která úplně nespadá do teorie strun, protože proton se sestává ze třech kvarků UUD, který mají hmotnost strašně malou, v řádech, já nevím, 5-10 megaelektronvoltů. Jo, což sice je třeba 20krát víc než, nebo 10 až 20krát víc než elektron. Ale ta hmotnost toho protonu je 2000krát víc než je hmotnost elektronu. Jo. Takže tu hmotu toho protonu netvoří ty kvarky, netvoří klidová hmotnost těch kvarků. Jo. V podstatě je to prostě taková koule energie, prostě gluonů, je to takový moře gluonů, virtuální kvarků. A souvisí to vlastně s tím, že vazbová konstanta teorie silných interakcí a není konstanta. Jo. To vlastně objevili ten Gross a Wilczek a Polizer a Coleman někdy v těch 70. letech, že ta vazebná konstanta silných interakcí závisí na škále, na který se měří. A je teda zajímal ten režim vysokých energií, jo? Že když jdeme do vysokých energií, tak ta vazebná konstanta klesá do nuly. Proto vlastně, když srážíme při hodně vysokých energiích třeba ty protony a různé částice nebo atomy olova na lici a v HC takhle, tak vlastně ty jednotlivé konstituenty spolu velice slabě interagují, protože ta efektivní síla interakce je malá. Takže tam si opravdu můžeme představit, že interaguje třeba jeden kvark s jedním kvarkem nebo jeden gluon s jedním gluonem a interagují tak, že se to dá vlastně v poruchové teorii všechno jako spočítat. To je fenomén asymptotické volnosti. Ale odvrácená strana této asymptotické volnosti je to, že když jdeme naopak do nízkých energií, tak ta vazebná konstanta zase jako roste. Jo? A existuje prostě taková nějaká charakteristická škála, což je škála lambda QCD, což je v podstatě 1 GeV, což je vlastně hmota protonu, při který ta vazebná konstanta je řádu 1. A zároveň při nějakým jiným násobku této charakteristické škály, a jen třeba teďka plásnu třeba 5krát lambda QCD, nebo něco takového, třeba ta konstanta jako diverguje. Jo? Takže vlastně je to daný hodnotou nebo chováním této konstanty těch silných interakcí. Jo? To určuje hmotu protonu. No a to vlastně s teorií strun moc nesouvisí, když teorie strun by měla teda asi být schopná popsat, jak závisí vazební konstanty na škále. Ale tomu je jako strašně dlouhá cesta, protože teorie strun zřejmě teda na těch hodně vysokých energiích, tam se předpokládá, že takový mezistupeň, že ta teorie je popsaná nějakou Grand Unified teorií, nějakou teorií velkého sjednocení, která sjednocuje různé síly. A tam zase nemá tuhletu škálu, tu lambda QCD. Tam. No a v podstatě tam to záleží na tom, jak tato teorie toho velkého sjednocení se naruší, rozpadne do té teorie silných interakcí a slabých, elektromagnetických. Jo, takže tenhle ten mechanismus jako je nepochopený. Takže teorie strun nemůže přímo jako vysvětlit tu hmotu protonu. Jo. Tam ještě bylo vzadu, ne?
se soustředí nějaké dotazy? Ne. My moc děkujeme. Jo. No, za 10 let.